Pouštím, když něco řekne. Králík je nejlepší zvíře. Dobrý večer, již po sedmé vás vítám na takové virtuální půdě festivalu Hradecký slunovrat. My jsme se po dobu koronavirovu přesunuli na internet, na takové virtuální formy. A dneska mám tu čest přivítat, my tomu teda říkáme, že je to vlastně takový festival, že je to náš virtuální festival, tak dneska bychom měli takovou hvězdu. My to máme dneska, je to tak, že každý festival má ty headlinery, kteří hrajou v 8 hodin večer na té nasvícené stage, takže to máme pro nás, je to dneska paní Alexandra Alvarová, kterou tady moc vítám dokonce z Vancouveru. Dobrý večer, já vás všechny zdravím. Máme dneska takové velmi důležité téma, protože je to téma dezinformací, které je dneska velmi aktuální, protože zrovna třeba já osobně se mi zdá, že v těchto dnech i lidé, kteří jsou normálně soudní, kteří si nějak věnují informacím nebo dávají nějakou důležitost jejich zdrojům a tak dále, dneska sdílí úplné hlouposti teda. Takže jsme moc rádi, že tady máme odborníka vlastně na slovo vzatého, na slovo vzatou a autorku knihy Průmysl mimochodem a další věci. A povídat si dneska s ní nebudu já, ale Michal Berg, kterého už znáte z minulých dílů třeba našeho rozhovoru o kněžně Mechtilde. Já zdravím všechny u počítačů. A poslední informací ode mě, můžete sami klást dotazy, napište nám je pod streamy, pod YouTube nebo pod Facebook a my je na konci paní Alevové přečteme a na vám zodpoví. A ještě jedna věc, je tady účet na dobrovolné vstupné na tento den a ten dneska půjde na provoz Radia Proglas. My si z toho nic nenecháváme, takže já už předávám slovo Michalovi a těším se na hezký večer. Tak já děkuju Vaškovi a věřím, že se to přepne na mě, zatím to nepřeplo, ale snad se tak stane. Přeplo? Jo, super. Tak já bych teda jenom upozornil, že to je první mezinárodní rozhovor, který máme. Paní Alvarová je ve Vancouveru, tak jednak bych se chtěl zeptat, jaká tam je v tuhle chvíli situace, jaké tam je počasí a vlastně jestli se ta situace v Kanadě trochu nebo nějakým způsobem liší od toho, co zažíváme tady v Česku. Tak především, já jsem od vás vzdálená 9 hodin jakoby posunu časového, to znamená, že my tady máme 10 hodin ráno, jak vidíte za mnou denní světlo. My ležíme v podstatě v provincii British Columbia, Vancouver je v nejzápadnější části Kanady. A ta Kanada je, mně připadá, čím víc to sleduju, jakoby špatně hodnotit Kanadu jako stát, protože to je tak strašně rozsáhlý území a tak strašně nejednoznačně, nerovnoměrně zasažený tím koronavirem. Podle provincií, my jsme to schytali jako první, protože my jsme jakoby nárazníková zóna pro asijský přístavy, to znamená vlastně Vancouver má nejkratší spojenou linku s Šangají, se všemi těmi huby leteckými i námořními. A tady to vlastně vypuklo jako úplně první. Ale ku podivu, teď nikdo neví vlastně úplně přesně proč, analyzuje se to, teď British Columbia je z těch provincií na tom nejlíp s tou snahou, jak oni tomu říkají, flatten the curve, to znamená vohnout tu křivku dolů. Zatímco v Quebecu a v Ontáriu to zhoří úplně šíleně, tak tady už se nám daří pomaloučku jakoby zastavit a klesat. Celkový počet mrtvých je, v tu chvíli včera byl nějak 39, jsme měli tuším v BC. Připadá mi, že, co je zajímavé číslo, mně připadá, máme tu hrozně vysoký počet uzdravených na to, kolik je nakažených, zhruba 60-70%. To znamená, a od začátku to je jako vysoký, že teda to číslo, to znamená, že asi oni intenzivně testujou, nějak sledujou, jak i ty lidi, co jsou v domácí karanténě, jak na tom jsou. A nevím, co k tomu mám říct, no, jako je to asi všude stejný. Lidi jsou v depresi, roušky se tu sice nenosejí povinně, ale leckdo je nosí, obchody jsou zavřený, víceméně restaurace a takový ty, kde se lidi shromažďovali, ale jinak jsou otevřený úplně všechny obchody, kde něco potřebujete. To znamená, je nechávají to na těch živnostnících a na těch jakoby malých podnicích. Jsou předpisy pro to, jakým způsobem
se ty krámky musí zachovat, aby teda lidi vpustili dovnitř, to znamená, že třeba v poušti po jednom nebo do velkého obchodu po 15, musí se dodržovat rozestupy, jsou tam ty značky a tak dál. No a jinak, nevím, počasí tu máme krásný, před několika dny začalo opravdový jaro, rozkvetly nám stromy, Vancouver je proslulej tím, že každý rok se tu koná obrovský festival Cherry Blossom, to jsou takový ty růžový stromy, ty třešňový, co tak omamně voně a krásně rozkvetou a ty jsou tu všude, takže teď se tady po ulicích procházíme v podstatě v takovým baldachínu cukrový vaty, všechny ulice jsou obrovský těmahle stromama, který právě rozpučeli a je tu kolem 10-12 stupňů, dneska dokonce bude 15, takže už začalo takový to opravdu příjemný jaro. Tak, to je stručná zpráva z Vancouveru. Máme tady představu, v jakém prostředí se pohybujete. U nás teda dneska přišel po dlouhé době ten očekávaný déšť, takže vlastně bylo opravdu krásné počasí, protože jinak nás tady začne trápit to sucho samozřejmě. Ale k tématu toho dnešního večera. Když se začala věnovat tomu tématu, tak v něm se objevují pojmy, které vlastně často bývají zaměňovány. Jednak je to ten pojem hybridní válka, pojem fake news, pojem dezinformace. Jak vy si tohleto sama pro sebe definujete a jak si to třeba liší od nějaké běžné propagandy nebo běžného PR, které vlastně je součástí našeho fungování už dlouhá léta? Jo, tahle otázka má dvě důležité součásti. Ta první z nich je, že vlastně pojem hybridní válka je ta největší nadmnožina všech těch aktivit, které jste zmínil předtím. Vojáci to mají dokonce přesně uspořádané ve vojenské terminologii. Je hybridní válka něco, co zahrnuje podsložky jménem jednotky pravidelné armády, speciální jednotky, informační válka a propaganda, diplomacie, kybernetická válka, ekonomická válka. Tohle všechno můžete včlenit do pojmu hybridní válka, pokud mluvíte tou správnou, jak bych to řekla, strategickou terminologií, ale protože lidi vlastně ty vojenský, jak bych to řekla, tu vojenskou teorii neznají a nepoužívají, tak se ustálil, pojem hybridní válka se vlastně v médiích a mezi lidma ustálil jako nějaký synonymum pro to, co v současné době probíhá, zejména na informačním poli. To znamená tam, kde se jedná vlastně o takzvanou informační válku. A často se to zaměňuje, takže já už tomu podléhám taky a taky říkám hybridní válka, když se mluví o informační válce. A pak jste se ptali ještě na jednu věc a to je, jak se to liší od těch běžných PR. Čili tady je jedna velká dělící linie a sice v tom, že ono se to postupně vyvinulo jedno z druhého. My jsme vlastně public relations a běžná propaganda nebo komerční ovlivňování spotřebitele, komerční ovlivňování lidí ve volbách byla naprosto běžná součást našeho života až do okamžiku, než někdy v roce 1996, už tak záhy, přišel šéf ruského generálního štábu Samsonov s tím, že by se měla proměnit, nebo že by postupně se měl proměňovat pohled na válčení v tom smyslu, že by se měly vtahovat víc do hry metody, které jsou takzvaně neletální. To byl původně americký koncept, který rozvíjeli v 80. letech dva prognostici Alvina Heidi Tochlerovi. A to byl koncept neletálních zbraní. A v roce 96 Rusové začali poprvé vojensky uvažovat o tom, že vlastně je mnohem efektivnější začlenit tyhle ty prostředky boje do vojenské doktríny, jednak, že to stojí méně životu a jednak, že to za méně peněz vykoná mnohem víc muziky, když to řeknu lidově. Čili oni se s tím postupně jakoby učili pracovat a ta známá takzvaná Gerasimovova doktrína, která přišla v roce 2013, tuším, vlastně ani nebyla vojenskou doktrínou, šlo jenom o nějaký vojenský článek, ale ten už v podstatě světu sděloval v ruském časopise vojensko-průmyslový kurýr, že Rusové s touto koncepcí válčení už pracují, už ji mají začleněnou do svých vojenských plánů a už ji používají jako něco, s čím v podstatě můžete dobít území nepřítele bez jediného výstřelu. No a v populárním lidovým newspeaku se tomu začalo říkat hybridní válka, i když do hybridní války patří strašná spousta dalších nátlakových, silových, vojenských i nevojenských prostředků.
A liší se to v tom, že v normálních demokratických podmínkách public relations, my vnímáme slovo propaganda, je dost velký rozdíl mezi tím, jak se slovo propaganda vnímá na východě a na západě. My jsme pořád ještě z doby komunismu a totality naučení, že propaganda má silně negativní konotaci, protože jsme si toho užili dost. Ale v západních zemích se slovo propaganda používá s takovým neutrálním znamínkem, to znamená jakoby silná produkce informací ve snaze ovlivnit prostě určitou skupinu nebo určitý stát. A teprve při používání prostředků, které jsou protizákonné nebo neetické, se tomu začíná říkat, jakoby se začíná tam být to negativní znamínko. A tady se ocitáme, vlastně to pole je takový jako difúzní. Ono to nemá žádnou úplně ostrou hranici. V podstatě my už dneska víme, že ten rozdíl pluje někde na hranici mezi marketingem a válčením. Jenomže ten problém je v tom, že v okamžiku, kdy vy se rozhodnete pro aktivní koncepci hybridní, říkáme to správně vojensky, informační války, tak vaším prvním cílem je zapojit veškeré technologické a humanitní know-how pro to, abyste ovlivnili volby ve státech, kde potřebujete mít svůj vliv. A ten problém je v tom, že tady už vlastně jdete metodama marketingu, které jsou jenom obohacený o vysoce vyspělý vojenský a kybernetický technologie. Čili, jak říkám, ta hranice je difúzní. Dřív se hodně se mluvilo o tom, jaké metody jsou třeba v public relations etické a jaké jsou už neetické. A jestli mě, já vím, že teď je to trošku dlouhý a zdlouhavý, ale já se do toho bodu zase vrátím a už jenom poslední věta. Čili ta hranice, já sama jsem se dlouhou dobu domnívala, že ta hranice je vlastně v tom kontentu, v tom obsahu, jo? Že co produkujete za obsah, ten obsah musí mít nějakou určitou etickou úroveň zodpovědnosti, že nesmíte lhát, nesmíte manipulovat, nesmíte používat všechny ty zakázané argumentační fauly a tak dále. A dlouhou dobu jsem tomuhle jako PRista, který se taky podílel na politických kampaních, dávala přednost téhle definici, než jsem přišla na to, že vlastně, a na to mě přivedl až tady ve Vancouveru takovej seminář, který tady vedl profesor Jonathan Albright z Columbia University, jeden z největších expertů a jeden z prvních, kdo vlastně pojmenoval to, co se v Americe v roce 2016 stalo. A ten jednoznačně v celém tom výkladu i v té přednášce mluvil o tom, že vlastně kdyby nebylo těch vyspělých technologií šíření, že ten content by nebyl vůbec důležitý, ten obsah. A já jsem se s ním ještě na tom semináři trošku hádala, že se ve mně prala stará jako hrdost, že já o tom něco vím. Ale čím víc jsem se do toho dostávala a čím víc jsem si k tomu jakoby nastudovala a pak se člověk podíval na to, co se stalo v případě Brexitu amerických voleb s firmou Cambridge Analytica, možná si o ní budeme povídat, a pak s dalšími jejími nástupci, kteří jsou dnes už technologicky mnohem vyspělejší, tak dneska už jsem přesvědčená o tom, že vlastně nemá smysl definovat propagandu nebo oddělovat propagandu a public relations po té linii toho obsahu, to znamená eticky produkovaný obsah a neeticky produkovaný obsah. Ale už se ocitáme v podstatě jednoznačně ve sféře válčení, to znamená už detekovat a kvantifikovat a eliminovat závadné informační zdroje už dneska můžete jedině pomocí technologických postupů, protože celé to šíření těch fake news a těch lží a veškerých těch obsahů informační války, které mimochodem neprodukuje jenom Rusko, ale Rusko bylo první a nejlepší, tak celé to šíření je dneska závislé na vyspělých technologiích. A když s těmi vyspělými technologiemi neumíte pracovat, tak ani nemáte s sebe menší šanci se tomu bránit. Prostě vyvracet lži, je to důležitý, musíte to dělat, ale bez toho technologického backgroundu už to dneska nezvládnete, protože skutečně už jsme dospěli do fáze
intenzivní informační války a dneska už v podstatě nemá smysl se nimrat v definicích, v rozhraní mezi public relations, propagandou a informační válkou. To jsou asi ty tři stupně, které bych viděla, jakoby s tím, že public relations má nějaký etický zásady, propaganda už méně, tam jsou ty hranice volnější a jednoznačně spěje, prostě podřizuje vše tomu přesvědčení té cílové skupiny, na kterou míří, a informační válka, tam je všechno dovoleno, to je prostě no borders, tam si můžete sáhnout pro jakýkoliv recept a jak teď vidíme v koronavirové době, v nebezpečných situacích se ukazuje, že informační válka má skutečně smrtící potenciál, ty závadné informace můžou i zabít. Čili, ale pořád ještě trvám na tom, že ten content, ten obsah, není ta primární nebezpečná věc. My jsme tím, jak jsme jakoby technologicky nevědomí, se pořád strašně soustřeďujeme na to, kdo řekl lež, jak mu to vyvrátit, jaké argumenty použít, kde vzít správné zdroje, kde vzít nezávadné zdroje, jaké zdroje jsou OK, odkud kam až etický. Tahle debata je naprosto v pořádku a musí probíhat, ale tvoří asi jenom 20% našich veškerých možností, jak se s informační válkou vypořádat. K těm technologiím se určitě dostaneme, protože ty hrajou velkou roli, ale chtěl bych se tady jenom zeptat, jestli v okamžiku, když se bavíme o těch informačních válkách, tak jestli tím hlavním nebo tím primárním cílem je opravdu změnit politickou situaci v dané zemi, to znamená ovlivnit volby nebo referenda nebo jiné podobné instituce, nebo tam můžou být i nějaké jiné cíle. A ptám se i proto, že některá témata, která jsou dejme tomu obsahem těchto dezinformačních sítí, typicky celé to antivax hnutí proti očkování nebo 5G sítě nebo podobně tady tyhle ty témata, tak tam ta přímá vazba není. Když jsme se bavili třeba o té migraci a vztahu k EU a podobně, tak tam je to jasné, prostě se nějakým způsobem narušují nějaké demokratické postupy a snažíme se nějak ovlivnit. Ale pak u některých témat tam ta spojitost s tím, jak by to mělo ovlivnit volby, příliš není. Tak jestli teda jsou i nějaké jiné cíle, než jenom ovlivnit ty volby? Jednoznačně ano. V podstatě ta metoda pořád zůstává, akorát, že vy v podstatě, pokud chcete ten stát ovládnout zevnitř, tak to ovlivňování voleb je jakoby váš nejdůležitější cíl, protože tím získáte klíč k tomu rozhodování, k těm rozhodovacím řetězcům v tom státě. Ale abyste toho dosáhli, tak navíc ještě potřebujete, vy nemůžete dělat jenom volební kampaň. Stejně jako politikové nedělají jenom volební kampaň, ale působí celé 4 roky. Tak ty 4 roky probíhá v tom veřejném prostoru nějaká komunikace. A vy těch cílů a subcílů máte samozřejmě víc, protože jsem na začátku řekla, že hybridní válka je používání všech metod nátlaku a boje a do toho patří i ekonomická válka, diplomacie, různé prostě věci, které se týkají vašich třeba technologických zájmů, vašich ekonomických zájmů, pokud jste ten zlej mezinárodní aktér, uvozovky, tak vy musíte využívat to informační pole, do kterého vstupujete k prosazení všech svých cílů. A v podstatě se to dělá úplně stejně, jako kdybyste dělali volební kampaň, akorát, že ten produkt není politik a volební preference, ale ten produkt je prostě vyvolání cílové reakce toho publika, které chcete přesvědčit. To znamená, že vy vypustíte nějakou informaci, multiplikujete ji na sociálních sítích a ta informace má vyvolat nějakou reakci. Rusové v 80. letech, vlastně už v 60., ale tehdy to bylo jenom ve fázi výzkumu, pro tento druh přesvědčování našli v podstatě celý vědecký obor, říkali mu reflexivné upravení, anglicky reflexive control. A to je soubor jakoby znalostí v oblasti behaviorální psychologie a kombinatorické matematiky, kdy vy jste schopni předpokládat zřetězenou reakci, psychologickou reakci svého soupeře, tak, abyste ho dovedli k rozhodnutí, které by za normální situace nikdy neudělal. A tu reflexive control to do značné míry připomíná, někdy dokonce i využívá, čili vy, když vypustíte na síť nějakou informaci, tak reakce toho cílového publika je nějaká. Vy máte možnost ji předpokládat
a pomocí té vyvolané reakce potom vyvolat další řetěz reakcí, které směřují k tomu cíli, který vy chcete. Čili po celý 4 roky mezi volbama se nám tady můžou hýbat kampaně na různá témata, na témata biologie, ekonomiky. A my to vůbec netušíme, my to vnímáme jenom jako jakousi extrémní debatu. Ta úplně základní, abych vás tady teď nesítila nějakou šedivou teorií, ta úplně základní věc, která pomáhá v podstatě všem těmhle kampaním je, že sociální sítě sami tomu technologicky velmi napomohly, ale ten úmysl jakoby toho, těch zlých aktérů, kteří jsou nositeli informační války na té síti, byl od počátku takový, že primární půda, kterou si musíte připravit, je jakési základní rozdělení na dva pokud, nebo více soupeřících táborů té společnosti. To znamená, na to, aby lidi byli hodně ovlivnitelní, potřebujete nejdřív zorat pole. A to musíte tím způsobem, že vyvoláváte spory. A ty, pokud možno takové, které jsou v té společnosti už latentně přítomny, to znamená, vy jenom analyzujete, co lidi nejvíc bolí a trápí, kvůli čemu se nejvíc hádají a co má největší výbušný potenciál. A to potom prohlubujete a jakoby přikládáte polínka na hromádky obou extrémních názorů tak, aby zmizel střed, aby zmizela schopnost těch táborů se spolu navzájem domluvit. Protože tam, kde není racionální debata, tam, kde vzplanou ty ohně těch vášní, ty prostě vatry, ve kterých se teda oba dva správný tábory nejsou schopní dorozumět, tak tam máte ideální prostředí pro to, abyste manipulovali, abyste implementovali nějaké svoje myšlenky, postupy, informace a dostávali ty žádoucí reakce, protože lidi, kteří jsou rozhněvaní, rozběsnění a ve víru nějakých emocionálních pocitů ohrožení, pocitů nenávisti, nevěřili byste tomu, ale jsou neuvěřitelně snadno manipulovatelný. Tam stačí takhle cvrknout a oni udělají cokoliv si přejete. Čili teda ta základní metoda bylo vyvolávání drobných kampaní, ze kterých se ty spory jakoby prohlubovaly. Já o tom píšu i v té své první knížce. Mohli jsme to vidět už od roku 2013. Jo? Sluníčkáři versus vlastenci, gender džihadistky versus tradiční rodina, ekošílenci nebo ekoteroristi versus zdravý selský rozum. Prostě byla tady patrná pro člověka, který vidí, jakým způsobem se zažíhají konflikty mezi různýma skupinama. Byla, a dneska už je to i normálně možný spočítat, respektive dokazují to statistický a technologický studie profesionálních firm, které se tím zabývají. Jednou z nich je třeba Semantic Visions, která pracuje i pro Českou armádu a pro NATO. Tak je v podstatě na té síti možný kvantifikovat, kdo do těch konfliktů vstupuje a kdo je v podstatě jakoby eskaluje tak, aby už nebyly řešitelný, aby jakákoliv rozumná diskuze nebyla možná. A v téhle situaci vy pak můžete hrát ty hry, protože lidi jsou zbavení svýho rozumu jenom řičej hněvem a vy s nima můžete pohybovat po té šachovnici, jak potřebujete. A dá se tedy říct, že takové manipulaci může podlehnout kdokoliv z nás, když si třeba nějaký způsob dává pozor, anebo jiným způsobem jiná otázka, jestli vy sama jste si uvědomila, že jste byla někdy obětí takové manipulace. Já každou chvíli. Každou chvíli. Ten problém je v tom, že prostě neexistuje. Na světě se nenarodil člověk, který cítí emoce. A v momentě, kdy pocítíte některou z těch základních emocí, které jsou rájem propagandisty, a to je hněv a strach, tak v tu chvíli vy vlastně přepínáte do určitého modu, on netrvá dlouho, ale to je přesně ta chvilka, ve který vy něco napíšete na ten Facebook nebo někam do toho e-mailu, ta chvilka, ve který na něco kliknete, ve který něco nazdílíte, anebo ve který na někoho vychrlíte nějaký nadávky nebo někoho urazíte. Protože v tu chvíli vlastně nemluví váš kritický rozum. Ta šedá kůra mozková, která je zodpovědná za ty racionální operace, je nejmladší a nejmenší část mozku. Je to takový mlíčně
A v jakýkoliv situaci ohrožení, ve které cítíme strach nebo hněv, má ten vlastně náš celý mozkový aparát, když bych to popsala hodně lidově, tak aby to bylo srozumitelné, prostě odstrčí stranou, vypne tam ty spoje, řekne, ty nepřekážej, ty do všeho moc kecáš, tady se baví dospělí, tady se bude bojovat. Nebo něco takového, čili to vlastně ty starší části mozku, které jsou mnohem zkušenější, mají jakoby zodpovědnost za obranu, teritoriální dominanci a spoustu jiných jakoby důležitých funkcí nutných přežití, tak mívají tendenci na tu krátkou chvíli tu šedou kůru mozkovou prostě odstavit a říct jí uhni teď. Jako... A to je ten moment, ve kterým každý z nás najednou vzplane tím spravedlivým rozhořčením a nasdílí něco s peprným komentářem. Nebo přepošle sousedovi e-mail, to zejména starší generace, protože řetězový e-maily jsou hlavně seniorský médium, přepošle sousedový e-mail, podívej se, co zase v tom Bruselu vymysleli. Všem to pošli, ať vědí, všichni tady zemřeme, všechny uprchlíky nám sem natáhnou a podřežou nás tady. Čili prostě tyhle ty situace, ve kterých my vlastně cítíme nějaké ohrožení a zodpovědnost za obranu sebe a svých blízkých, tak jsou právě ten zkratový most, ve kterým my přestáváme jednat racionálně. A to je ten moment, ve kterým ta propaganda je schopná v podstatě napáchat neuvěřitelné škody. A mně se to děje jako každému koliv jinému člověku, protože racionalita, zkušenost, vzdělání, počet obsažených informací, to všechno jsou věci, které jsou uchovávané v té šedé kůře mozkové a ta je v tu chvíli mimo hru. Ale to je, ještě bych řekla, psycholog Jiří Kus, mě, když jsem psala tu první knihu, upozornil na jednu věc a říkal, hele, moc to zjednodušuješ, protože v momentě, kdy vlastně se člověk dostane z toho emocionálně excitovaného stavu, tak je zase schopný normálně, racionálně přemýšlet, ale propaganda má mnohem nebezpečnější dlouhodobější působení a dlouhodobější důsledky. A čili já jsem vám teď vlastně popsala jenom ten krátký mechanismus toho zkratu, ve kterým vám prostě padne v bedně, jak se říká. A uděláte něco nepředloženého, prostě nějak odventilujete ten strach nebo vykonáte nějaký akt obrany a sebeobrany a v hněvu prostě něco rozšíříte dál. Ten problém je v tom, že ten moment toho zkratu je jenom jeden z efektů propagandy. Druhý mnohem nebezpečnější efekt je její dlouhodobý působení. A to je to, o čem mluvil právě ten psycholog, který mi říkal, nejdůležitější ze všeho je takzvaná teorie persuaze. To znamená, jak přesvědčit lidi, aby získali jiný názor, než který je jejich původní nebo výchozí. A tam propaganda má mnohem skrytější, mnohem pomalejší a mnohem dlouhodobější působení ve využívání psychologických nástrojů, kterými si stěží uvědomujeme. Ten úplně nejjednodušší z nich je, přišel na něj, nebo vědecky ho prokázal americký psycholog Robert Zions. To je v podstatě takzvaný mere exposure effect. To je efekt opakovaného vystavení. Popsala bych ho asi tím, co říkal Goebbels už ve druhé světové válce. Tisíckrát opakovaná lež se stává pravdou. My jsme lidi, kteří jsou strašně závislí na rituálu, na opakování, na jakoby struktuře, na všechno, co má strukturu a co se opakuje, nás do jisté míry uklidňuje, protože to vnáší pocit řádu. Tlukot našeho srdce je opakovaný rytmus. Den a noc se střídají se roční období. My prostě vnímáme svůj život ve strukturách, v cyklech a v jistým opakování rytmů a to působí velmi uklidňujícím dojmem, jakoby, že žijeme v něčem, čemu rozumíme. A jestliže ta lež se neustále dokola opakuje a jsme exponováni, jsme prostě vystaveni nějaké lži, tak vlastně dochází k tomu, že my na začátku ji vyhodnotíme jako lež. Řekneme si, že to je blbost, že Židi chtějí ovládnout svět, to je přece... Teď tady já mám naproti jednoho, který prodává v Konzumu a to je docela fajn člověk. A pak, když to slyšíte po 20., po 30., tak nedojde hned k tomu, že byste tomu uvěřili. Vy jenom si tu lež jakoby vpustíte do toho vesmíru těch informací, který máte na tom perimetru někde zařazený jako informace vašeho univerza. A
ta lež postupně, vy přestanete věnovat pozornost, protože už jste si ji zařadili jako lež a ona se z neznámé lží stává známou lží a ze známé lží se stává důvěrně známou lží, protože důvěrně neustále opakovanou lží a pak někde, jak postupně klesá blíž a blíž k tomu středu, kde jsou informace, které jsou pravda a které mám jako součást matrixu svého světového názoru, tak ta lež postupně klesá blíž k tomu jádru, až se dostane vlastně do stavu, kdy vy říkáte, no jo, to už, teď už to říkají všichni, já už jsem to slyšel tolikrát a pak vás to jednoho dne napadne, jestli ono na tom něco nebude. Když to všichni tak jako říkají a když se to furt opakuje a ze všech médií to slyším a dneska už to čtu po pátý a v rádiu to taky říkali a na Facebooku sousedka taky. A najednou jste u té kritické hranice, za kterou jste byli ochotní to ještě vyřadit jako lež. A někde se stane, a spoustě lidí se stane, že najednou ta tisíckrát opakovaná lež začíná patřit do nějakého univerza informací, ve kterých vy už si říkáte, no jo, ale všichni to říkají, ze všech médií to slyším, má to spoustu zdrojů, mluví to spousta úst kolem mě, to vyslovuje tu myšlenku. Možná, že to není úplně lež. A to je ten nebezpečný moment, protože ta propaganda, a to je jenom jedna z metod, která v tom dlouhodobém působení propaganda využívá. Behaviorální psychologie byla strašně dlouhou dobu podceňovaná věda. Všichni říkali, no, psychologové, to jsou takový ty lidi, co se patlají v něčem, co neexistuje. Jenomže problém je v tom, že ty znalosti pokročily do té míry, že v momentě, kdy jste je propojili s matematickými a kybernetickými technologiemi, tak najednou máte v online světě a ve světě internetu zbrojní technologie, které jsou schopné přesvědčit celý skupiny lidí o tom, o něčem, co není pravda. K těm technologiím jsem se chtěl právě dostat, ale jenom mám upozornění, že 24. dubna příští pátek budeme právě pana Kůzce mít jako hosta naší online debaty, takže nějakým způsobem tyhle ty věci se prolnou, byť to téma bude trošku jiné. Ale... Takže ho moc pozdravu a doufám, že mě nevytáhá za uši, že jsem tady zase mluvila tak velmi neodbornou formou o tom, co se odehrává v lidském mozku. Když se zaměříme na ty technologie, tak vy jste to v nějakých článcích dokázala srovnat, že vlastně mají ničivost srovnatelnou s jadernými zbraněmi. A zároveň bych se teda chtěl zeptat, jestli se tím myslí ty technologie, které tvoří ty sítě, to znamená to, co my všichni známe, to znamená Facebook a YouTube a Twitter a podobně, anebo až ty technologie za nimi, to znamená třeba to, s čím přišla Cambridge Analytica a dejme tomu nějaké jako zneužívání těch dat, které tyhle ty sítě od nás jako dolují. Tak vlastně na které úrovni se pohybujeme a co je teda tou zbraní? Tak já bych nejdřív vysvětlila to srovnání. My jsme v podstatě v období studené války jsme se vlastně ocitli v určitém období, kdy svět byl bipolární, bojoval proti sobě Sovětský svaz a Amerika, kteří byli jakoby nejvýraznějšími představiteli těch dvou znepřátelených světů studené opony. A pro lidi na jedné i na druhé straně železné opony. A vlastně pro lidi na jedné i druhé straně bylo strašně jednoduchý a srozumitelný pochopit, kdo je kdo. Dneska je ten svět podstatně nepřehlednější a tehdy tvořili jasný výklad nebo jasnou metodu odstrašení a převahy jaderné zbraně. To byla ta technologická špička ničivá, kterou jste jedním stisknutím knoflíku mohli toho druhého vymazat z mapy. A posléze, když si obě dva celky uvědomili, jak strašně nebezpečná je síla, kterou obě dvě části vlastně světa vládnou, tak začalo docházet k dohodám o tom, jakou formou se tyto technologie budou kontrolovat, šířit, replikovat, kolik se jich smí udělat a tak dál. A já si myslím, že teď jsme právě ve fázi, kdy už proti sobě, a to je na tomto nebezpečné, už proti sobě nestojí dva definované v podstatě státní celky, které spolu soupeří, velmocenské celky, které spolu soupeří. Dneska je těch aktérů, svět je multipolární, těch mocenských aktérů na mezinárodní scéně je hodně.
už se to nikdy nevrátí do situace, že by vlastně byly proti sobě jenom dva znepřátelené velmocenské celky na planetě. A roste nám tady spousta globálních hráčů, jako je Saudská Arábie, Čína, jeden v současné době z nejnebezpečnějších světových hráčů, Indie. Každý má nějakou svoji vlastní politiku, která je do jisté míry nezávislá na tom, co chtějí ostatní, a všichni vyjednávají se všemi a přetlačují se navzájem. A v téhle situaci, do téhle složité politické multipolarity, najednou přišel internet, přišly sociální sítě, které o nás začaly z komerčních důvodů na počátku sbírat neuvěřitelné množství dat a začaly produkovat tak neuvěřitelně úspěšné komerční technologie, že se vlastně staly nezávislí na národních státech. Dneska, když se podíváte na budget Facebooku, Googleu a těch největších gigantů, vlastně té velké čtyřky, Amazon, Facebook, Google, zapomněla, kdo je ten čtvrtý, ale jedno. Čili když se podíváte na jejich rozpočty, tak zjistíte, že vysoce převyšují rozpočet Spojených států amerických. To jsou státy, které už vlastně, to jsou nadnárodní impéria, které se chovají nezávisle na vůli národních vlád a národních států. Mají vlastní lobbysty, vlastní právní oddělení, vlastní politiku, vlastní budoucnost, vlastní projekty, které více či méně jsou nějak ovlivňovány tím, co národní státy chtějí nebo nechtějí. Ale často s tím nemusí souhlasit nebo nemusí jakoby se podřídit tomu, co politikové produkují. A to byl první stav, kdy vlastně došlo k závažné změně paradigmatu, že vlastně ten národní stát byl jakoby narušen něčím, co je mnohem silnější, nezávislý, nenutně zlý, ale prostě nezávisle operující na tom, co politikové a lidé, jejich životy jsou politickými rozhodnutími řízeny, nezávisle na tom, co tyto entity chtějí. No a do tohohle přišel, znova se vracím do Ruska v roce 96 k generálu Samsonovovi, do tohohle přišel koncept hybridní války, a který se vlastně začal nějakým způsobem prolínat s tím novým světem internetu a technologií a začal do něj postupně sublimovat pomocí velkých peněz, jejichž nositeli byli ruští oligarchové. Nemyslím si, že je úplná náhoda, že v roce 2009, tuším, jeden z nejvýznamnějších z druhé generace ruských oligarchů, Jurij Milner, nakoupil významný podíl akcí Facebooku, Twitteru a všech velkých sociálních sítí a důležitých startupů. On se jich za pár let zase zbavil, ale jako minoritnímu akcionáři mu to poskytlo poměrně velké pravomoce uvnitř Facebooku rozhlídnout se, co se tam děje, na čem se pracuje, jací lidé se dostávají dovnitř. A myslím si, že tahle informace pro Rusy mohla mít velice, velice velký strategický význam v tom pozdějším, co se stalo až někdy kolem roku 2014. No a pak teď už se dostáváme k těm zbraním. Pak přišla původně britská technologie, která vznikla na britské půdě. To byla firma Cambridge Analytica. Ona vlastně, Cambridge Analytica vlastně nebyla ta původní. Ta původní se jmenovala SCL Elections. A byla to částečně výzkumná instituce, která vlastně postupně sublimovala do takového jako privátního modu, když přišla na to, že výzkumy behaviorální psychologie spojené s působením na sociálních sítích jsou schopny vlastně nabízet jakýsi produkt ovlivňování cílových skupin prostřednictvím sociálních sítí. A tenhle produkt pak nabízela SCL Elections, tenhle produkt potom nabízela jak komerčním firmám pro ovlivňování reklamních kampaní a ovlivňování cílových spotřebitelů, tak vládám nebo politikům pro ovlivňování voleb a veřejného mínění. A ničivý potenciál tohoto jednání si dlouhou dobu nikdo neuvědomoval, protože vlastně šlo o normální komerční firmu, která působila v částečném režimu subkontraktora pro vlády a pro armády, řekněme, v některých věcech SCL Elections působila třeba i na projektech, jako byla deradikalizace muslimů na středním a dálním východě. Protože
oni v podstatě využívali těch poznatků, znova o tom mluvím, poznatků, které, proto se tehdy ta firma, proto se později ta firma jmenovala Cambridge Analytica, protože základy toho behaviorálního výzkumu přišly z Cambridge. A SCL Actions neudělala nic jiného, než že v podstatě dopracovala k dokonalosti metodu marketingového shromažďování dat a metodu důkladného poznávání toho, jak lidi reagují v určitých situacích. A ty dvě metody propojila dohromady tak, že v podstatě byla schopná identifikovat určité části cílové populace na sociálních sítích a ovlivňovat jejich rozhodnutí. A to všechno pořád ještě nebylo nebezpečné do momentu, než si v roce 2013 někdo v Rusku všimnul, že tahle firma existuje. A než začal systematicky tyhle údaje o té firmě nějakým způsobem shromažďovat a dospělo to vlastně až do situace, která je popsaná v knize Christophera Wileyho, která se jmenuje Mindfuck. Christopher Wiley byl vlastně hlavní datový genius a analytik té firmy Cambridge Analytica, který tu metodu, nechci říkat vymyslela, dotáhl k dokonalosti. A od něj, vlastně od chvíle, kdy Cambridge Analytica byla najata jako subkontraktor na kampaň pro Brexit a americké volby 2016, bych řekla, že se prolomila ta hranice, kdy se ještě jednalo o marketingovou firmu a dostali jsme se do situace, kdy už se jedná o docela regulérní datovou zbraň. To znamená, kdy pomocí technologií a znalostí behaviorální psychologie vy můžete ovlivnit výsledek volební kampaně nebo výsledné chování populace i na cizím území. A samozřejmě Rusové, nebyla to jediná aktivita, kterou oni tou dobou konali, oni jenom té firmě věnovali důkladnou pozornost. A protože víme, že v roce 2015 ta firma odprezentovala to, co umí, i firmě Lukoil a několika ruským oligarchům, kteří poté poslali do firmy na stáž a na jak bych to řekla, určitý pozorovatelský status svoje lidi, tak vlastně od té chvíle došlo k prolnutí těch ruských snah, o které jsem popsala, které na začátku byly velmi neumělé a postupně se prokousávaly tou houštinou těch technologií, znalostí, ale pořád sledovali jakoby ten cíl ovlivnit, shromáždit znalosti nutné k ovlivnění cílových populací na západě. A najednou se to vlastně potkalo s vyspělými technologiemi, které už na západě byly a které byly považovány za normální marketingové metody, akorát, že obohacené o znalosti světa sociálních sítí, sběru dat, vyhodnocování dat, datové analýzy. A najednou došlo prostě k tomu velkému třesku a z marketingové metody, z marketingových firem se stala datová zbraň. A Rusové to nebyla zdaleka jediná jakoby věc, kterou oni dostali k dispozici. Oni měli taky ty slavné trolí továrny a součástí jejich hybridního konceptu není jenom informační válka, ale jsou tam i ty věci, o kterých jsme mluvili na začátku, to znamená diplomacie, kybernetická válka, ekonomický nátlak a tak dále. Ale tím, že se vlastně potkali ty vyspělé západní technologie s ruskou snahou ovlivňování populací na cizích územích, došlo vlastně ke kontaktu toho z úmyslu a té možnosti. A jakmile se potkal úmysl a možnost, tak jsme měli problém. A od té doby ho máme a od té doby si s ním musíme nějakým způsobem poradit. Takže když to parafrázuju, tak Západ si vlastně naběhl na vidle, které sám si vytvořil, protože si stvořil ty technologie, které umožní sbírat o lidech tolik osobních dat a primárně tedy si to stvořil pro komerční účely, ale samozřejmě moc se nepomýšlelo na to, že se to dá zneužít i jinak. Takže vlastně můžeme se dostat k tomu, že ten primární problém leží i v tom, že vlastně ty technologie, nebo že ta společnost umožnila někomu o nás sbírat tolik takové velké množství osobních dat, což dříve nebylo možné. A
tom bych se teda potom chtěl zeptat, jestli i vy nějakým způsobem s tímhle tím pracujete na osobní úrovni, protože samozřejmě na sociálních sítích fungujete, máte svoje účty na Facebooku, na Twitteru, videa na YouTube. A jestli teda vy osobně nějakým způsobem limitujete to, jakým způsobem o vás nejrůznější sledovací softwary ví informace, anebo to prostě berete, že ta věc se nedá nějak ovlivnit, protože samozřejmě i způsob, jakým se člověk chová na internetu a jakým způsobem za sebou zanechává tu datovou stopu, něco říká o tom, jak vlastně obezřetně se s tím dokáže vypořádat. Tak jak to máte, jaký přístup k tomu máte vy? To je zase složitá otázka. Já bych se ještě předtím, než odpovím, chtěla omluvit za to, v jak složitých takových jakoby spirálách vysvětluju to, na co se mě ptáte. Já vím, že kolikrát se v tom jako divák musí úplně ztrácet, nebo posluchač musí úplně ztrácet, že to vysvětluju hrozně komplikovaně a pokusím se teda v těch dalších otázkách být trochu jednodušší. Já jsem vlastně strašně dlouhou dobu, a to je to, co jsem říkala na začátku, považovala propagandu za nástroj obsahu, to znamená obsahový nástroj za ovlivňování tím kontentem, tím, co je řečeno, jak je to řečeno, jak to dopadne psychologicky na tu druhou stranu té komunikace. A v momentě, kdy jsem zjistila, že jde o technologický a datový nástroj, respektive, že je zatím background ještě složité informační a datové technologie, tak už v podstatě pro mě bylo pozdě, protože ta síť už u mě musela mít takový miliardy informací, který už, i kdybych si teď smazala svůj účet z Facebooku, tak ta realita je taková, že data, který nashromáždila Cambridge Analytica v cloudu, který byl, nevím, kde je dneska, tehdy byl uložen u Amazonu v nějakým složitým cloudu, tak v podstatě zahrnujou data 3/4 lidí na země kouli. Neuvěřitelné množství dat. Ta Cambridge Analytica už dneska neexistuje, ale ty data tam pořád jsou a někdo je má, nějaký nástupce, možná firma MR Data, která vznikla na jejím, jak bych to, na jejím základě, která je vlastně jakoby neformální nástupkyní, ale možná spousta jiných firm. Protože ty data se samozřejmě musí obnovovat, shromažďují se permanentně z různých zdrojů, nejenom z Facebooku a sociálních sítí. Ty databáze se meržují, pasují se na sebe tak, aby vytvářely komplexnější strukturu. A všechno, co potřebovali vědět, už o mě někde je. A já jsem v podstatě v situaci, kdy teď se musím jenom rozhodovat, jak moc chci, aby ta současná technologie sledování, kterou už v podstatě dneska má k dispozici hlavně Čína a řídí Čína, jak moc chci, aby byla persistentní, aby zalejzala do mýho soukromí, ale v podstatě už řeším jenom drobky, protože to klíčové, co bych si měla ochránit, to už někde leží. Čili my jako lidi jsme v podstatě zaspali tu klíčovou část, kdy jsme měli možnost vystavit stopku a říct, nechceme, abyste o nás shromažďovali jak základní občanská, tak základní psychologická data. Protože to je to, co nás činí zranitelnými v těchto datových zbraních. A ty data už někde ležejí, zejména u menších populací a u menších států. Třeba já vím, že Cambridge Analytica zápasila s tím, že když se rozhodli dělat americké volby, tak najednou přišli na to, že 300 milionová populace, že na 300 milionovou populaci potřebujete mnohem hustší síť datových bodů, než na jakou potřebujete na malý evropský státy. A že ta data jsou řídká a že to nechodí správně. To znamená, že potřebovali ty databáze zahustit a vytvořit mnohem větší objem, datový objem, než jaký používali do té doby. Ale my jako obyčejní lidé, kteří v podstatě se pohybují na sociálních sítích, na Google, mají nějaký e-mailové účty, tak máme omezené možnosti, jak chránit svoje soukromí. A závisí to dost na tom, v jakém momentě jsme si tu potřebu toho soukromí uvědomili. Jsou lidi, kteří si třeba zakládají svoje sociální sítě až dnes, nebo kteří si je chrání od počátku, to znamená, že na tom Facebooku byli jenom chvilinku a nic důležitého tam nedali. A jsou lidi jako já, kteří jsou na Facebooku někdy od roku 2009 a zanechali tam tak bohatou datovou stopu, že v podstatě už není co řešit. Jo.
Čili každý jsme v jiný situaci, myslím si, že a to asi i ty velký národní giganti chtějí, jako Facebook a Google, chtějí jakoby toho černého peška přehrát na nás. Chraňte si svý soukromí, to je vaše privátní věc. Když nebudete opatrný, tak si to sebereme. Jenomže ta převaha, jejich převaha v tom technologickém a finančním světě je tak obrovská, že vy kdykoliv potřebujete na síť, tak a musíte se proklikat těma podmínkama, odkliknout nějaký okna, ano, nepřeju si sběr cookies, musíte si nainstalovat VPNku, máte celou řadu možností, můžete používat jiný prohlížeče, DuckDuckGo, další, ale to je pouze v případě, že jste trpělivý, technologicky zdatný a nesmírně konsekventní uživatel, který tohle všechno vytrvale dělá, aby za sebou nezanechával datovou stopu a aby prostě tyhle firmy z jeho daty neobchodovaly, protože data jsou novodobá měna. To je informace a data jsou vlastně koruna, dolar, euro, už nejsou to, s čím se obchoduje. Dneska se obchoduje s daty. Je to nejdůležitější, co teče finančníma informačníma sítěma. To nejdůležitější, co můžete mít. Je to zdroj moci, je to zdroj financí. A vaše data v drtivé většině případů už prostě někde jsou, obchoduje se s nimi a vy můžete jenom znepříjemňovat život těm velkým gigantům při jejich sbírání, ale v podstatě nemáte žádnou velkou šanci účinně se bránit. V momentě, jakmile na ten internet vlezete, už tam jste a je otázka sebeobrany je jenom v míře, absolutní ochrana neexistuje. Prostě internet je veřejné místo, já to pořád učím svoje děti. Teď se mi zdá, že nezdá se mi, že by to chápali, ale tak jim to aspoň opakuju metodou opakované informace. Takže doufám, že to v nich zapustí prostě časem nějaký kořínek a že si na to zvyknou. Internet je veřejné místo, jakmile na něj vlezu, riskuju cokoliv. Prostě všechno, co napíšete na internet, může být zítra vyvěšeno na Václaváku. V jakkoliv privátním módu to napíšete. Vlastně ale dá se říct, že tedy mnohem větší důležitost je v nějakých jako regulacích, které třeba budou vymáhat, jaká jsou výchozí nastavení těch softwarů nebo těch mobilů nebo těch prohlížečů. A zároveň kromě toho, jdeme tomu technologického rámce a toho regulačního rámce pro ty technologie, tak je samozřejmě důležitá i potom ta edukace, ta výuka, protože pokud se s něčím tak zásadním, to znamená tak zásadní informací, když ji zkrátím do toho, že to, co napíšu na internet, může kdokoliv proti mě zneužít, nebo že existují nějaké způsoby doporučeného chování, se nedostane do běžné výuky, tak prostě budou vyrůstat další děti, které vlastně se ta rizika neuvědomí. To znamená, myslím si, že ta zodpovědnost na jednotlivci není v tom, že bude si hlídat svůj mobil a svůj prohlížeč, i když to samozřejmě můžeme doporučit, ale že bude prostě vyžadovat potom, aby státy se dokázaly alespoň částečně těmto gigantům postavit a nastavit jim alespoň nějaké hranice a doplnit to tím, že budou edukovat, což třeba teď můžeme vidět, byť samozřejmě před tou krizí to trochu upadlo, ale ten dokument v síti o těch predátorech na internetu, byť se to netýká hybridních a informačních válek, ale je to podobné téma o tom, jakým způsobem. Je to velmi podobné, ano, je to tak. Pod to, co jste řekl, bych se s dovolením úplně podepsala, protože to je v podstatě to, k čemu chtěli Facebook, Amazon, Google a další dotlačit ty vlády, přehrát toho peška na náš uživatel a říct, chraňte se, to je věc vašeho soukromí. Jenomže my prostě vůči těm gigantům, a Christopher Wylie to v té knize taky říká, vůči současným gigantům nemáte jako jednotlivci sebe menší šanci. Málo kdo, ani lidé, kteří tomu rozumějí, jsou schopni si uvědomit rozsah a možnosti novodobých datových technologií. Čili naší jedinou v podstatě úlohou je být voliči, být občané a apelovat na naše zvolené představitele a tlačit na ně dost nevybíravým způsobem, aby tyhle technologie nějakým způsobem regulovaly. Protože zatím jsme v podstatě v roli pokusného stádečka, na kterým si cvičejí tyhle velké firmy působení datových a behaviorálních znalostí. A
my jsme v podstatě pokusní morčátka, jo. A ne každý mu dělá tenhle pokus, ne každý mu dělá tenhle pocit dobře, mě teda osobně vůbec. A to, že vám uvedu to na příkladu, že vám v podstatě Instagram nebo Facebook ukáže ve feedu nějakou zprávu, to není náhoda, tam nesedí papoušek, který tahá nějaký náhodný planetky, obrázky, který vám pak háže do vašeho feedu, tam je prostě algoritmus. To je nějaká úvaha, stručně řečeno, kterou udělal tým programátorů o tom, proč se vám zrovna tahle věc má zobrazit a proč někomu jinému ne. A ta úvaha už dneska vyplývá ze znalostí vaší psychologie, z dat, která jste tím, na co jste klikali, jaký kvízy jste vyplnili, jaký zábavný testy jste vyplnili. Teď Facebook je teď plný testů, kým jste byli v minulém životě. A tedy hospodínka sedne, naťuká tam odpovědi, jaká barva se vám líbí, jak reagujete, když vás zlobí vaše dítě, když se dovíte nějakou smutnou zprávu, cítíte spíš hněv, nebo spíš strach, nebo skleslost, které květiny máte ráda. A teď to ten psychologický stroj vyhodnotí, udělá váš perfektní psychologický profil, a abyste si nemysleli, že z vás snad, nedej bože, tahal nějaký data, tak vám poskytne jako odměnu odpověď. V minulém životě jste byli královnou ze Sáby, gratulujeme. Ne. Čili vy máte svoji odměnu a za to jste poskytli hodnotu nedozírné ceny, vaše osobní psychologická data. A s těmi psychologickými daty dnes už umělá inteligence manipuluje tím způsobem, že vám potom posílá a dávkuje různé posty, messages, reklamy, novinové články, my už to od sebe dneska ani na té síti nerozlišíme, které formují to, co si myslíte, protože když to vidíte denně, a vidíte to opakovaně a přijde to od kamarádů, tak najednou se vám po roce, po půl roce se vám v hlavě něco vytvoří, nějaký názor, jste exponovaní nějakým informacím, z těch se vám udělal nějaký názor a vy si pak myslíte, že to je váš vlastní názor, že jste si ho udělali autenticky, protože jste přemýšleli o nějakých věcech, které jste viděli dneska na Facebooku a přece mám ještě hlavu a zdravý selský rozum, ne? Vůbec si neuvědomíte, že váš mozek byl právě manipulován dlouhodobou činností nějakého algoritmu. Čili my jsme pokusní morčata a měli bychom se aktivně bránit prostřednictvím toho, co nám zbylo jako nástroj sebeobrany. A to jsou naše národní vlády, naši zastupitelé, naši legislativci a regulatorní orgány, které mají chránit, aby naše rozhodnutí zůstala pořád svobodná. Aby ten zdravý selský rozum byl opravdu zdravý selský rozum, aby nebyl produktem něčeho, co prostě vytvořili sociální sítě a co nám naimplementovali do hlav za obavy, za radosti, za informace. Já bych to možná dodal, že nejenom ty národní vlády, ale i Evropská unie, protože si dokážu představit, že ty jednotlivé malé země, když se to porovná s vlivem těch velkých firm, vlastně nemají téměř možnost to regulovat. Tady bych vás přerušila. Tady bych vás přerušila. Chci říct, že Evropská unie je zatím nejsilnější světová entita, která dokázala vyjednat nejvíc s těmihle giganty. Jak se ukázalo, tak ani americká vláda v souboji s nimi neobstála, v regulatorním souboji. Oni si prostě vynutí, oni mají právní nástroje a lobbysty, kteří jsou tak neuvěřitelně zdatní, že dlouhodobým působením v americké legislativě v podstatě způsobili naprostou kapitulaci vůči tomu, co oni dělají. A jediná Evropská unie, protože tam ty technologie přišly později a protože se skládá z mnoha národních států a taky protože si včas uvědomila to riziko, když už se mezi tím stal Brexit a staly se americké volby, ve kterých prokazatelně působili zlí aktéři, kteří tam neměli co dělat. Tak je v tuhle chvíli, jako je, reprezentuje 500 milionů lidí a má rozhodovací pravomoce, který si myslím, že není to ideální, ale myslím si, že v tuhle chvíli je asi nejsilnějším hráčem na světě, který je schopný vyjednat s těmihle giganty vůbec něco. Ty dezinformační sítě, kromě těch svých vlastních narrativů, které chtějí prosadit, tak samozřejmě využívají aktuální témata, která se objevují ve společnosti. A nejsilnější to bylo u migrační krize, kdy samozřejmě se to jako velmi hodilo do těchto narrativů. A teď se ale pomalu
tohle to posouvá. V posledním, dejme tomu, roce jsme viděli, že to téma ustoupilo, protože vlastně i v reálu nebylo tak významné a do popředí se dostalo téma klimatických změn, kdy ale zároveň to nebylo jenom jako, že to je něco, o čem se teď mluví, ale že zde už vlastně existovala předvybudovaná nějaká plocha nebo nějaká společenská situace, která pro část lidí byla nějakým způsobem představovala nějakou relevanci, to znamená všechno, co souvisí s popíráním vlivu člověka na klimatické změny jako takový, co tady představoval pan Klaus dlouhé roky, tak vlastně se zase opět potkalo s tím, že někdo už tady vytvořil prostředí, vytvořil nějaké podhoubí pro to, aby bylo možné ty dezinformační nástroje do toho vložit. Sledujete nějaký rozdíl mezi tím, co jsme viděli u té migrační krize a to, co třeba můžeme sledovat u dezinformací ohledně klimatické krize? Pokud jde o klimatickou krizi, tak tam nesleduju tolik to dezinformační pole, spíš ty kampaně. A zaznamenala jsem to dlouhodobě, si myslím, že nositelem toho protinarativu, že klimatická změna neexistuje, jsou dva nejsilnější hráči na tomhle poli, a to je Čína a Rusko. Každý z jiných důvodů. Rusko, protože je největším světovým exportérem ropy a taky proto, že existuje určitý politický konsenzus nad tím, že když roztaje permafrost, tak pro ně bude levnější, bude pro ně levnější a jednodušší dostat se k arktické ropě. A tyhle plány v Rusku existují už dlouho. A pro Číňany je to zase velmi jednoduchý v tom, že Čína je jedním z největších světových znečišťovatelů. A řešit tu věc s emisema, s uhlíkovou stopou je pro ně ekonomicky nesmírně zatěžující. Takže podporovat kampaně, které popírají, že to spolu souvisí, je pro ně výhodnější, než tu situaci řešit. Ale to byly, v podstatě to se bavíme o staré situaci. Ta nová situace začala být poměrně komplikovanější v tom, že těch nositelů těchto velkých světových kampaní, ale i drobných subkampaní začalo být mnohem víc. Já jsem to konkrétně zažila i tady u nás v British Columbia a jakoby vnitrokanadský spor s americkým přesahem. Alberta, sousední Alberta je provincie, která dlouhá léta žila z těžby ropy, na které vybudovala v podstatě svoji ekonomickou situaci a velké bohatství. Alberta je prostě ropný stát. Je takovej kanadský Texas. A s Albertisem vedou, vlastně, aby Alberta mohla svoji ropu prodávat, tak potřebovala samozřejmě vybudovat potrubí na ropné terminály, kterými se ta ropa bude vyvážet ven. A jedno z těch největších potrubí vede sem k nám do British Columbia, kousek od nás tady v Burnaby, kde bydlím. A protože došlo v Albertě k útlumu těžby, a Kanada má jedny z největších zásobů ropných písků na světě, tak se začala připravovat těžba takzvaných ropných písků, což je trošku jinčí technologie. Ta těžba z těch ropných písků předpokládá, že aby se ta ropa dostala ven, je potřeba jí trošku naředit, já to říkám hodně laicky, kdyby mě slyšel odborník, tak mě asi praští přes prsty, je potřeba jí naředit chemickou látkou, která se jmenuje bitumeny. A aby vůbec tekla tím potrubím. Ale ty bitumeny, to je hrozný svinstvo, protože když dojde, nedej bože, k nějakému narušení toho potrubí, anebo když to někde vyteče do moře, tak dochází k mnohem horším škodám na životním prostředí, než v případě té původní lehké ropy, kterou Alberta těžila před x lety. Ten problém je v tom, že ta těžká ropa s těmi bitumeny klesá na dno a nemůžete jít odtamtud dostat. Lehkou jste mohli sebrat z hladiny, protože plavala. A po nějakým čase došlo vlastně k rychlému ozdravení nebo k nějakému ozdravení toho zasaženého území. Když vám tato ropa klesne na dno moře, tak už v podstatě nemáte způsob, jak ji odtamtud dostat. A ty škody na tom ekosystému jsou strašlivý. A British Columbia, na rozdíl od Alberty, žije z turistického ruchu a je v podstatě celá postavená na, řekla bych, až fanatický péči o životní prostředí. Tady se ve školách se tady děti učí
ochraně lososů, ochraně kosatek, ochraně moří, prostě čistého ovzduší. Máme tu mnohem lepší ovzduší, který mimochodem je také jeden z uváděných důvodů, proč se tady COVID-19 chytil s menší úspěšností, protože tady není tolik, je tady strašně nízký podíl lidí s respiratorníma chorobama. Tady je v podstatě tady je dobrý vzduch. Není tu průmysl a je tu skutečně vysoká míra péče o životní prostředí, která je trvalou součástí jako politiky British Columbia. A teď vám najednou došlo k tomu, že se tady Berany Duc, Alberta z British Columbia, čelní srážka dvou politik, dvou provincií, dvou vlád. Alberta chtěla v plném rozsahu najet na těžbu těchto ropných písků. Přizvala si k tomu americkou firmu Kinder Morgan, která vlastně začala provozovat to potrubí a měla za úkol zprovoznit jakoby tu těžbu a začít sem k nám do British Columbia na ty terminály posílat tu těžkou ropu. A tady došlo k obrovským protestům. Najednou nebylo jasné, co z toho je vlastně dominantní kanadský zájem a musela do toho vstupovat federální vláda, protože se ty dva státy, respektive ty dvě provincie, nebyly schopny dohodnout, co je důležitější, jestli to potenciální riziko, že zničí, že si British Columbia zničí životní prostředí, když někde dojde k nějakému líku, když se někde rozlomí tanker na tom terminálu nebo když to někde začne hořet. Prostě lidi tady tu ropu z Alberty nechtěli a stavili se na zadní, byly tady živelné protesty, které ale, a to je zajímavé, byly podpořeny i různýma sdruženíma, které vlastně sledovali politické cíle, nikoli ty ekologické. A proti nim stejně tak na druhé straně byly na síti financované kampaně, které si platila americká Kinder Morgan, které zase útočily na ty ochránce životního prostředí tady. A posílali do éteru různé informace, které vlastně způsobily neuvěřitelnou eskalaci toho napětí. A já, když jsem ty dvě kampaně proti sobě na Facebooku a v různých médiích pozorovala, tak jsem vlastně se tomu začala věnovat trošku víc do hloubky a zjistila jsem, že americké naftařské firmy si platí už dlouhou dobu firmy na public relations, ani ne na public relations, spíš na propagandu, to znamená, dneska propaganda je v podstatě výroba narrativu. To je vytvoření mnoha zdrojů, které vytvářejí komplementární skládačku informací, která má za úkol vytvořit v lidech určitý světový názor. A ta se obrací zejména ke starší generaci s tím, že mladá generace je úplně pitomá, šílí v nějaký ekologický horečce, nemá zdravý rozum. Za našich let, kde se točily kola průmyslu a kde byla ropa, tam byl blahobyt. Přijdeme o zdraví, úplně jsme jako zešíleli, nedovolte těm mladým zničit naše ekonomiku a naši prosperitu. To je hoax, všechno s tím globálním oteplováním, to jsou ty jejich moderní výmysly, to platí nějaký ilumináti a tady nějaký ekoteroristi. A tenhle ten zpočátku jakoby extremistický názor se postupně rozšířil po síti mezi všechny lidi, který znám 55+, jako jejich generační názor. Ta kampaň apelovala na jejich generační soudržnost. Za našich mladých let to bylo tak, že kola průmyslu roztáčela ropa, to je zkušenost, kterou jsme udělali, tu nebude nikdo zpochybňovat a klimatická změna je blbost, mladý nemají rozum, oni tomu nerozumějí, oni prostě zničí ekonomiku a najednou to zakotvilo na základě té mezigenerační soudržnosti, čili úplně jakoby iracionálním pojivem, který s tím samotnou, samotnou materií, s racionalitou té materie a s tou argumentací nemá co dělat. To je prostě něco, to je mezigenerační spor a ten už se tu najednou usídlil, čili tady v podstatě v Albertě je to už jednoznačně, když čtete noviny v Albertě, tak lidi v British Columbia, my tady jsme jako mladí, oni nás, jako, my jsme prezentovaní jako banda mladých geeků, který prostě mají jenom ty svoje, který kouřejí marihuanu a chodí do Starbucksu, takhle nás tady vící vidějí. Přitom ta populace je tady průměrně stejně věkově složená jako v Albertě. Ale ten narativ už se chytil
a vlastně funguje jako pojivo, na základě kterého probíhá ta kmenová válka. A my tedy v British Columbia zase to naše pojivo je, že prostě divoký kmeny v Albertě se spojily s odvěkými nepřáteli Kanaďanů v Americe, protože tady v British Columbia jsou Američani strašně nepopulární, takže s těma prostě zlejma texaskýma olejářema, který nám chtějí zničit naše kosatky a lososy, a už v podstatě dohoda není možná. Jo? Čili ta moderní klimatická krize, já díky tomu, že jsem se do tohohle toho tak dostala, mě to do té doby vůbec nezajímalo. Tak jsem zjistila, že těch aktérů, kteří si platí kampaně, kteří zlehčujou, popírají a nebo odklánějí pozornost od globálního oteplování, těch aktérů je celá řada. To, já jsem si původně myslela, že to je jenom Rusko a Čína, který vlastně v tom mají zcela jednoznačný zájem, Rusko ropný a Čína znečišťovatelský, ale ono jich je hodně. To je v podstatě, jsou komerční, lokální komerční kampaně, do kterých si každý může přisadit a jsou to vesměs firmy, které by tou klimatickou politikou nebo politikou na záchranu klimatu, který by utrpěli těžké hospodářské ztráty, no, takže prostě radši investovali do moderního propagandistického stroje na síti a přesvědčujou generaci, která chodí disciplinovaně k volbám, že je to blbost. Já jsem rád, že to tady padlo taky, že vlastně se nebavíme pouze o těch státních hráčích, těch dezinformačních bojů, ale že vlastně ta, dejme tomu, komerční sféra má tam taky svoje zájmy a i v České republice jsme s tím měli několik zkušeností, ať už se týkalo o tu PR kampaň proti ekologům na Šumavě, která byla celá vlastně placená tady z těch nějakých zdrojů, a nebo potom samozřejmě další týkající se fosilního průmyslu. A já bych se vlastně i chtěl zeptat, ono to nějakým způsobem souvisí s tou současnou pandemií, protože ta spojitost, kterou tam vidím, je vlastně zpochybňování nějakého vědeckého poznání, zpochybňování vědeckých autorit, nebo jak to bylo třeba v případě těch dlouhodobých kampaní kuřáckých tabákových firem, tak je to vytváření si vlastního vědeckého poznání, které ale je úplně jako odlišné od toho, co se v reálu děje. A tak bych se chtěl zeptat teda na tu současnou situaci. Myslíte si, že opravdu tím hlavním nástrojem v tuhle chvíli je zpochybňování toho vědeckého poznání, anebo je to zatím předčasné říkat, jestli ta současná pandemie bude taky nějakou jako velkou vlnou dezinformací a sdílení nějakých, dejme tomu, zavádějících informací, protože na jednu stranu bylo by to logické, ale na druhou stranu ta situace je natolik nejistá, že vlastně nikdo moc neví, jako co je vlastně ta skutečnost a kam se to vyvíjí. Takže každý názor, který může být považován za nějaký odlišný, tak se nakonec může ukázat, že tam člověk, že tam té pravdy část byla. Takže jako, jak se tak na tom vedeme? Já si myslím, že ta pandemie najednou na krátký kumulovaný nebezpečný době nebo v krátký ploše, na malý ploše, nám odzrcadlila chyby, které jsme se dopustili v minulosti. My v podstatě, jak komerční subjekty na západě, tak státní subjekty na východě, a tím míním konkrétně Čínu a Rusko, už dlouhou dobu provozují to, čemu já bych řekla komerční kampaň, nebo kampaň proti pravdě. Prostě používají postupy, které mají za úkol v cílových populacích vyrobit pochybnost jako cílový produkt. Pochybnost o tom, že nejsem, jakoby názor, nejsem úplně stoprocentně schopnej se rozhodnout o tom, co je a není pravda. Asi těch pravd bude hodně. Jak řekla Kellyanne Conwayová, tisková mluvčí, první tisková mluvčí od Trumpa, existují alternativní fakta. To je ta největší škoda, kterou na sebe západní civilizace mohla spáchat, protože my jsme v podstatě, ať už jsme to dělali sami z komerčních důvodů, to začalo vlastně těma tabákovýma koncernama, který vy jste zmiňoval, to byla ta slavná kampaně Hill & Knowlton, která trvala vlastně několik desítek let, kdy tabákový koncerny zjistili v 54. roce, že už nemůžou vygumovat výsledky studie o tom, že kouření způsobuje rakovinu a že zabíjí. Tak se rozhodli takzvaně naklonovat pravdu. To znamená, že zaplatili neuvěřitelné množství informačních zdrojů,
který v mnoha vektorové taktice začalo to pravdu rozmělňovat a nahlodávat. Postupně jednak vypouštěli hoaxy, ale to byla ta nejmenší část z toho. Jednak přesvědčovali populární televizní komentátory, aby si z toho dělali legraci, aby kouřili v přímém přenosu a říkali, na něco umřít musíme, sranda, že jo. Dělali spoustu věcí, které třeba měly za úkol tu cílovou populaci kuřáků, která by je jinak začala opouštět, unavit. To znamená dávat často i třeba, já nevím, přeháněli, zesilovali vlastně, vybírali si některé věci, které byly obzvlášť odstrašující z těch studií a říkali, všichni tady zemřeme, to je určitě hrozný, tak prostě přeháněli ten psychologický efekt, aby těm lidem ukázali, že třeba na dopravní nehody zemře daleko víc lidí, nebo že všichni umírají a na chřipku umře spousta lidí a na další nemocný nebezpečí, tak proč zrovna věnovat pozornost kouření? Prostě ukazovali tu pravdu, jako nasvěcovali falešným světlem z různých úhlů a pitvali ji na prvočinitele, až z ní udělali tisíce malých polopravd. A nikdo už vlastně nevěděl, co přesně ta pravda je a co není. A když to takhle dělali 20 let, tak za 20 let už fakt, že kouření zabíjí, nikoho v podstatě nezajímalo. Už jako už to víme, no, co tam máte dál, nuda, nemáte něco nového. Už to říkáte 20 let, no, tak jako co. Čili oni v podstatě tu pravdu degradovali, utahali, rozstříhali, naklonovali, udělali z ní hadr na boty, protože ta pravda má jenom omezený počet výrazových prostředků, může pořád dokola opakovat jenom nějaký studený, nevzrušivý fakta, tak prostě nakonec ostrouhala, protože přestala být zábavná, přestala přinášet něco novýho a tuhle tu kampaň proti studiím, které říkali, že kouření zabíjí, které americké tabákové koncerny vedly a úspěšně dlouhá léta po celém světě, v 90. letech vytáhl z zaprášených análů univerzity ve Stanfordu, tuším, doktor Robert Proctor a popsal jí. A ten postup, jak si ty tabákové koncerny počínaly v tom porcování nepříjemné pravdy, v tom degradování nepříjemné pravdy, byl velice inspirativní pro spoustu dalších aktérů, ať už v komerčním nebo v tom hybridním světě. A najednou jsme mohli vidět, že tu metodu začíná používat kdekdo. A já si myslím, že my jsme se vlastně stali obětí toho, že jsme si přestali pravdy vážit, totiž ta západní civilizace je celá, jak se dneska, dokonce i dezinformátoři sami, speciálně tenhle pojem přišel z Ameriky z okruhu Steve'a Bannona, používají, mají plná ústa takzvané judeo-křesťanské civilizace, pořád se tím termínem ohánějí. Často to slyšíme právě v těch jejich zdrojích, že judeo-křesťanská civilizace je ohrožená uprchlíky a jinými prostě z východu a já nevím co, tak právě ta judeokřesťanská civilizace je založená na jedné bazální hodnotě. A to je konsenzus na tom, co jsou a nejsou pravdivá fakta. Jak ta židovská, tak ta křesťanská, ale vlastně i ta postkřesťanská civilizace pořád čerpá z téhle jediné vysoké hodnoty. To znamená ze schopnosti vážit si toho, co je pravda, dojít ke konsenzu o tom, co je pravda, co jsou fakta, co je a není pravda. Na základě toho jsme celá ta humanitní, vlastně renesanční a pozdější, jako postkřesťanská vědecká doba je vybudována na úspěchu tohoto konsenzu. Čínská filozofie ani ruská zkušenost na tomhle konsenzu nestaví. Tam se lhalo vždycky. V Číně je prostě lež součást, je jenom jedna z mnoha informací. V Rusku je lež oficiální součást veřejného i rodinného života jako povolený prostředek odjakživa. Lež je prostě součást ruských dějin, přijímaná, jako akceptovaná. Je to prostě, je to jiná kulturní část světa. Ale na západě my jsme v podstatě už od doby vynálezu knihtisku, kdy Gutenberg začal šířit
tištěné knihy a lidi se dostali k prvnímu vydání Bible a začali pochybovat o interpretacích Bible, jsme spolu vedli krvavé války a spory o to, co je a není pravda, co jsme si mysleli, že je pravdivý výklad Bible. A posléze veškeré naše vědecké poznání je založený na tomhle úspěchu dojít ke konsenzu o tom, co je a není pravda. A my jsme si ve 20., vlastně v 21. století, jsme si sami dobrovolně kvůli komerčním zájmům začali podřezávat schopnost tohoto konsenzu. A posléze na tom vybudovali i jakoby nový koncept válčení. To znamená podříznout té populaci schopnost dojít ke konsenzu o tom, co je a není pravda. A jak se teď ukazuje v té koronavirové době, tak ona, tato schopnost je v podstatě elementární pro přežití i v tom fyzickém rozměru. To znamená, jestliže lidi podlehnou nějakému hoaxu o tom, že ten je, či onen lék léčí, že je zázračný, a začnou si ho hromadně schánět a pojídat ho bez toho, aniž by měli nějaké vědecké testy o tom, jaký má vedlejší účinky, tak na to můžou umřít. A my už jsme svědky v přímém přenosu, že já nevím, Rusko třeba ve svým oficiálním propagandistickém outletu Sputnik rozšířilo před asi 2 týdny v Německu zprávu o tom, že němečtí hygienici říkají, že mít si ruce je blbost, že to je pověra, že to je německá vláda prostě dělá špatně, že to nemá vůbec vliv na šíření té infekce. To je jednoznačný důkaz o tom, že se dá jakoby špatná informace zneužít i k fyzickým škodám na životech, protože když by si Němci, kdyby to Němci vzali vážně a přestali si mít ruce, tak počet obětí samozřejmě, počet nakažených a počet obětí poletí nahoru. Čili zatím už můžeme vystupovat konkrétní zlý úmysl, to znamená jakoby úmysl poškodit tu populaci co nejvíc, zvětšit co nejvíc počet mrtvých, eskalovat co nejvíc chaos, způsobit co největší hospodářské škody. To všechno s tím souvisí. A pak tady máme samozřejmě u té populace, která už si sama dlouhou dobu dobrovolně podlamuje schopnost toho konsenzu o tom, co je a není pravda. To znamená, zpochybňuje vědecké poznání. Mluvil jste o těch kampaních, které napadají klimatickou, nepadají vědecké poznání o klimatické změně. Máme tady celou řadu jiných. To byly ty hoaxy o tom, že vakcinace způsobuje autismus, ty hnutí proti očkování, takový ty různý ezoterický weby, na kterých se léčí savem nebo koloidním stříbrem, nebo i ty zaručený recepty, které fungují jenom někomu nebo vůbec nikomu. Čili my jsme se vydali po té nejisté orientální cestě alternativních pravd, alternativní léčby, alternativních faktů a přestali jsme si vážit vědy. A najednou jsme se dostali do situace, kdy jsme si podřízli tu nejdůležitější větev, na které naše civilizace sedí, na které sedí nejenom ekonomický a vědecký úspěch, ale na které sedí i ta schopnost přežít. Protože organismus, to je v podstatě princip některých smrtelných chorob, že si v organismu se přestanou pravdivě přenášet informace, že prostě ta informace se zkreslí do mozku, dojde jinak, mozek ji špatně vyhodnotí, zvolí neodpovídající reakci a organismus zahyne. A to je to, co se nám teď děje, čili my vlastně ani už bychom teď nepotřebovali ty zlý aktéry, jako je Rusko a Čína, který usilují o maximalizaci svých zisků tím, že nám podstrkují falešné informace. My bychom si tu škodu už teď mohli způsobovat sami už jenom tím, že naše schopnost shodnout se na tom, co je a není pravda, je už nalomená. A velmi snadno si mezi sebou šíříme. Právě ty sociální sítě to ještě navíc umožňují, že je strašně lehký, když někde je nějaká naděje, je, konečně objevili zázračný lék, pošlu to Marušce, ať si ho taky sežene, nebo dělejte tohle, nedělejte tamto. Čili vlastně to šíření těch ověřených informací má najednou pro to přežití cenu zlata, nedozírnou strategickou hodnotu. A my až teď si to najednou uvědomujeme, pokud si to vůbec uvědomujeme. Tady k tomu bych měl ještě jeden dotaz, ten bude můj poslední, než dáme ještě prostor dotazům diváků, které potom zprostředkuje Václav.
To, že je tady nějaký zájem nějakých lidí nebo nějakých aktérů zpochybňovat to vědecké poznání, je asi víceméně jasné. Stejně tak je jasné, že jsou média, která mají tohleto jako svou hlavní agendu. Nicméně v té současné pandemii se stává, že z názory nebo dejme tomu s vystoupením a s nějakými tvrzeními vystupují i lidé, kteří vlastně jsou nositelé nějaké autority, zejména tedy lékařské, případně jiné vědecké. Nemusí to být vždy přímo, že to jsou nějací epidemiologové, ale už prostě tím, že je ten člověk doktor, tak je označen za člověka, který k tomu má co říct. A vlastně se v tom veřejném prostoru objevují názory, které jsou odlišné od toho, co je považováno za nějaká, na čem je shoda. I vrcholem tady toho vlastně je ta paní Václava Adámková z Plzně, lékařka, která nejdříve před tím samotným nouzovým stavem říkala, že nakupovat si potraviny nemá smysl a všechno je úplně zbytečné. A teď měsíc potom řekla zase, že stačí prostě jíst kyselé zelí, protože se tím zvýší imunita a všechno ostatní je podobně. A tady těchto lidí i pan Pirk, jakožto kardiochirurg, a vrcholem toho je pan Šmucler, jako zubař, který se prostě úplně utrhl z řetězu a každý den poskytuje do médií vlastně vyjádření, která v normální době by byla vlastně úplně neakceptovatelná, ale protože těch tvrzení je tak moc, tak on je to nějakým způsobem, zapadne to do toho dění. A čím si tedy vysvětlujete, že v době, která je vlastně jediné, na čem se shodneme, že je to strašně nejisté a nikdo neví vlastně, jaká je ta správná cesta, takže najednou jsou tady lidé, kteří jsou možná příčetní nebo byli příčetní a dostávají je zase v médiích, která jsou považována za, dejme tomu, relevantní a nikoli dezinformační, dostávají prostor se svými názory, které jsou natolik odlišné od toho konsenzu. Je to v tom, že ty lidé najednou vycítili možnost být v protikladu tomuhle názoru, přičemž ještě není úplně jasné, vlastně, kde leží ta opravdu pravda. To znamená, že ten protikladný názor není považován za dezinformaci, ale pouze nějakou jako jiný přístup k řešení problému. A nebo je to prostě to, že v té, dejme tomu, situaci, která je opravdu tak strašně jiná oproti tomu všemu, co známe, se prostě v lidech probouzí pocity a tužby, které vlastně třeba možná v sobě dřív neměli a prostě pro tu pozornost, kterou teď získávají ze všech stran, jsou ochotní říkat i věci, které by možná normálním vědeckým procesem nějakého vyhodnocení vůbec neprošly. Čím to je, že se takovéto názory vlastně objevují a možná třeba i na druhé straně, že jsou některé názory, které jsou natolik vlastně restriktivní, nebo považuji, že tím řešením je taková restrikce, že jsou až příliš zase opatrné, ale myslím, že víc se to objevuje na té straně, která to bagatelizuje. Tak v čem to spočívá, že se tady takové množství lidí, které možná bylo dříve považovat za soudné a normální, objevují s takovými to názory? Já bych se postavila trochu o level vejš a řekla bych, že to je tím, že jsme se ocitli v nesmírně vážné krizové situaci, protože za normální situace by ti to lidé nejspíš reagovali podobně, ale nikdo by jim nevěnoval pozornost. V té krizové situaci dochází k tomu, že jestliže není nastaveno něco, čemu se říká strategická komunikace, to je vojenská, zase se vracím k vojenské terminologii, to je konkrétní sada postupů států, jak si počínat a komunikovat v případě ohrožení. A ta sada postupů je nesmírně komplexní, piluje se to léta, ta strategická komunikace se vytváří jako koncepce v dobách klidových a mírových, aby až přijde krize, aby všechny složky státu, ale včetně třeba těch neoficiálních složek státu, to znamená i média, opinion makers a další, věděli, jak si mají počínat a kde hledat ověřené informace a jakým způsobem šířit vlastní názory, jaká pravidla jsou pro komunikaci v dobách krize. Český stát ji ještě nedávno nepovažoval za důležitou. Já jsem v době, kdy jsem měla v roce 2018 svoji první přednášku o své knize Průmysl lži v Michnově paláci, o tom mluvila, protože paralelně s mojí knihou vyšla kniha odborníka generála Řehky, která se jmenuje Informační válka. A ta vyloženě zmiňuje absenci takzvané strategické komunikace v českých oficiálních dokumentech, v české obranné koncepci. Ta strategická komunikace se tou dobou realizovala pouze na úrovni některých členských států NATO a samotného NATO. Česká republika ji nepovažovala tou dobou za důležitou, přistoupila k ní až
roky, až poté, a jakoby pomalu se začala zhmotňovat ta koncepce, nicméně pozdě, proto ta krize přišla v podstatě mnohem dřív, než ta koncepce dozrála do nějakého tvaru, ve kterým by mohla být účinně aplikovaná. A asi pro koncepci pro epidemiologickou krizi nejsem si úplně jistá, jestli vůbec nějaký stát na světě měl. Pokud ano, tak to dnes uvidíme na té křivce toho šíření počtu případů a počtu mrtvých. Protože to, jakým způsobem se šíří informace v epidemiologické krizi, je snad ještě viditelnější na počtu obětí, než jakým způsobem se šíří informace třeba ve válce nebo v nějakým jiným typu, třeba neštěstí, hurikány a podobně, živelné katastrofy. Strategická komunikace. Vojáci se dlouhou dobu pokoušeli upozornit českou vládu, že tahle koncepce nám chybí. A všem to připadalo, politikům to připadalo jako, jen si kecejte. A já jsem to v té přednášce vyloženě zmiňovala, protože mě to v té knize zaujalo. Generál Řehka tam o tom psal jako o důležitým faktoru ohrožení, že český stát tohle to nemá. A to, že si teď může do médií říkat, kdo chce, co chce, že každá strana má nějakého mluvčího, který se k tomu vyjadřuje, že jejich názory navzájem nesouzní, že česká vláda lítá ode zdi ke zdi a dneska říká A, zítra říká B, dneska otevře hobby markety, zítra něco jiného. To je v podstatě jenom projekce toho, že tahle koncepce nebyla nikdy do důsledku dobře implementovaná, že vlastně my se nyní nacházíme v situaci, kdy lidi jsou v panice a jsou ochotní naslouchat komukoliv, kdo vypadá, že je ochoten uchopit leadership. A to vypadá, že je ochoten, je v tuto chvíli pro stádo v panice důležitější, než kdo má kompetence ten leadership skutečně jakoby podle oficiálních pravidel mít. A tak dochází k tomu, že my najednou věnujeme pozornost jednotlivým osobám, které vystupují v médiích, z nich každá říká něco jiného. A nejsme schopni, nemáme pro tuhle situaci žádný jízdní řád, ve kterým by se řeklo, informace bude vydávat pouze ten a ten, nebude se pouštět do vlastních spekulací, bude se pohybovat v mantinelech těch a těch, bude informovat o tom a o tom. Všechny ostatní informace, pochybnosti, názory a spekulace zůstanou předmětem interních debat. A tenhle jízdní řád my nemáme. A tak se nám stává to, že každou chvíli pozorujeme někoho v médiích, kdo řekne tudy, pak přijde někdo a řekne, ne, všechno špatně, tudy. Pak přijde někdo a řekne, ty dva neposlouchejte, to jsou blbci, já to mám vyčtený z knížek, tudy. A teď ty lidi sedějí u té televize a řvou strachy, protože nevědí. A to je chyba českého státu, to je chyba našich zvolených představitelů. To je jakoby zásadní bezpečnostní chyba. My jsme si v dobách bohatství a míru představovali, že výdaje na obranu a tyhle ty zbytné věci, jako je strategická komunikace, jsou něco, co si můžeme pořídit, až budeme mít dost peněz na dálnice, a až budeme mít dost peněz na metro a na důchody a na to jízdní zdarma pro penzisty. A najednou se ukazuje, že bezpečnost je v podstatě podmínka, základ všeho, na tom všechno stojí. Že to není třešnička na dortu, kterou si dovolíme, až to budeme mít, ale že to je samotnej, jako to je srdce všech dalších aktivit. Když nemáme životaschopnou bezpečnostní koncepci, všechno ostatní se hroutí jako z domeček z karet. A tohle si myslím, že je zásadní chyba, který jsme se dopustili a teď ji vidíme v přímém přenosu. Děkuju, to byla, myslím, velmi důležitá odpověď, kterou budeme rádi, když naši diváci budou potom šířit, když se setkají s nějakým velkým, velmi silným názorem na to, než či na ono. Takže já moc děkuji za tohletu odpověď a předám slovo Vaškovi, který si nachystal dotazy diváků. Děkuji jako vždy skvěle připravenému Michalovi. Doporučuji si prohlédnout i naše minulé streamy, které všechny jsou dohledatelné na YouTube.
Budeme moc rádi, když nám dáte mimochodem odběr, kde třeba Michal mluvil úplně skvěle, strašně připraveně o té paní, která je za mnou. Já teď nevím, v jakém smyslu mě bere kamera, v jakém kousku je tam Mechtilde Lichnovská, úžasná žena, a o ní Michal měl skvělou přednášku. Já děkuju za i paní Alvarové za ten všechen čas. Vy, kteří píšete, máme tady strašně moc takových různých jenom vzkazů typu Vašku, je to úplně skvělé, nebo neuvěřitelně zajímavá debata a podobně. A to ještě nevíte, že paní Alvarová tam trpí, protože jí nejde to pení, že jo? Takže doufám, že... Je mi zima. Je vám zima. Já tady tady u teplého krbu, já mi se to tady říká totiž. A o to víc si toho vážíme teda. A máme tady poměrně hodně dotazů, takže já vás si můžu poprosit o trošku stručnější. Martin Zelinka. Dobrý den. Jak vnímáte parlamentní listy? Je to fake news médium, ano či ne? Je dobře nebo špatně, že PL využívají politici napříč politickým spektrem? Parlamentní listy mají výsadní postavení na dezinformační scéně. Ne tím, že by produkovali přímo lži nebo fake news. Parlamentní listy jsou hybridní médium. Ne hybridním, že by sloužili jako nástroj hybridní války, ale hybridní v tom ohledu, že oni postavili svoji, jejich koncepce je unikátní. Oni v podstatě otisknou úplně všechno. Jejich základ, když byly zakládaný v době, kdy vznikaly, tak byly v podstatě víc než médium a víc než vysílání toho ven, byly vlastně spíš unikátní sběrnice dat. Oni měli lidi, kteří chodili po všech tiskových konferencích, po jakýmkoliv politickým vyjádření, sbírali na sociálních sítích všechno, co řekli politikové. Seděli na každém parlamentním klubu, každého politického, na všech otevřených zasedáních všech politických klubů. Chodili na kdejakou lokální tiskovku politika, který vyjel do regionu a uspořádal tiskovou konferenci, a všechno do posledního slova pečlivě zaznamenávali. Čili parlamentní listy jako vznikly jako neuvěřitelná sběrnice politických informací o obrovském objemu. A teprve pak začaly být jakoby publikačně aktivní a začaly fungovat na tom principu, že obcházeli politiky a říkali, my jsme nový progresivní médium, zaplaťte si, u toho jsem dokonce byla, zaplaťte si u nás reklamu a my vám ji uveřejníme jako článek, takže lidi nepoznají, že jde o reklamu. Vy prostě si zaplatíte sérii článků a my s váma uveřejníme rozhovor. A politikové, kteří odjakživa, pokud nejsou Andrej Babiš a nepatří mu polovina médií v zemi, trpěli nedostatkem pozornosti médií, tuhle šanci obrovsky kvitovali, protože uveřejnit si v nějakým médiu, který má určitý dosah, cokoliv řeknu, oni říkali, my vám to nescenzurujeme, všechno, co nám řeknete, to poctivě otiskneme a dokonce se domluvíme i na otázkách, takže a může to být jak chce dlouhý. No naprostej ráj, protože všechny média mají samozřejmě limitovaný čas, limitovaný plochu, limitovaný počet znaků, do toho vstupují editoři, pak do toho vstupují redaktoři, který studují 4 roky na žurnalistické škole, aby věděli, jak se ptát a jaký informace divákům nebo posluchačům nebo čtenářům přinést. A tady jakoby nebyly žádné limity. Oni napsali úplně všechno, co si ten politik řekl, co si ta politická strana řekla. A vznikaly neuvěřitelné kvanta informací, ale ty kvanta informací byly v podstatě v souladu s jejich prvopočáteční politikou vytvořit největší datovou sběrnici o české politice. Takže to bylo prostě publishing without borders. Jo? Prostě publikovali cokoliv, bez ohledu na rozsah, cokoliv ten politik řekl. A politikům se tenhle koncept strašně líbil. Ten business model jim připadal hrozně zajímavý. Takže s nima navazovali rádi, zejména před volbama, kontakty s tím, že parlamentní listy jim prostě zaznamenali interview v obrovské výšce, dílce, šířce. Ne, zaznamenali úplně všechno, co si ten politik přál, aby se otisklo. Nebo co si ta strana přála, aby se otisklo. A do toho ve třetí fázi začali dělat vlastní politiku. To znamená, začali vydávat vlastní články a tisknout lidi, kteří produkovali názorový content, nejenom ten obsahový, že třeba přetiskli doslovně nějakého politika, ale že začali uveřejňovat názory osobností
A ty názory osobností byly silně zabarvený určitým způsobem. To znamená, že nejdřív byla datová sběrnice údajů, pak byly publikování politiků za peníze, to znamená, politici si v nich najímali prostor za to, že mohli mluvit, a oni to pak po sociálních sítích pouštěli dál. A pak začala třetí fáze, a to byla v podstatě, kdy to tím se stali názorovým médiem, které jednak obsahovalo aktivní prolinky a technologické propojení jak směrem ven do normálních médií, tak na všechny důležité média dezinformační scény, které produkovaly už brutální tvrdou propagandu lži a hoaxy. A Parlamentní listy byly vlastně uprostřed toho všeho jakýsi letecký hub, přes který ta komunikace šla tam i zpátky. Takže oni vlastně vytvářeli jakýsi osmotický filtr, skrz který propaganda prolínala i do médií a do té části společnosti, která by normálně vůči dezinformačním outletům zůstala imunní. A měli obrovský dosah na sociálních sítích, neuvěřitelný. A v té názorové části dávali prostor hlavně lidem, kteří produkovali silně emocionálně zabarvený obsah. To znamená, mluvili vulgárně, napadali oponenty, říkali o nich, že jsou debilové. Prostě bylo to strašně expresivní, strašně silný, to znamená chytlavý. Všechno, co je emocionálně chytlavý, je v propagandistickém světě hrozně působivý, protože to v nás vzbuzuje takový ty iritované emoce toho hněvu a toho vzrušení. Takže se to dobře chytalo a zároveň to konalo práci vlastně, která je v podstatě propagandistického charakteru, to znamená ovlivňovalo to ty cílové skupiny, které si navykly na informace z Parlamentních listů jako na něco, jako na normální informace z toho, co se děje v politice a co si politikové myslí. A začalo to zapouštět, ty názorové kontenty vlastně začaly zapouštět do té cílové populace prostřednictvím těch rozhněvaných silných komentářů, který už ale přebírali jednoznačně jeden zdroj narrativů, který se u nás šířil. A to byly všechny ty narrativy, které sem tlačili převážně Rusové, protože oni jsou dominantním dezinformačním hráčem na našem území. Čili Parlamentní listy jsou vlastně jakýsi hybridní médium na pomezí mezi světem normálních médií a mezi světem dezinformačních médií, přičemž jakoby propouštějí obsahy na jednu i na druhou stranu. A já jejich úlohu vidím jako, kdybych to řekla, kdybych to měla říct populárně, je to nejnebezpečnější velvyslanec dezinformační scény ve světě médií. Takže děkujeme. A já tady přece jenom přečtu dva ohlasy toho vlastně toho hezkého té pochvaly, protože si myslím, že to je taky minimálně stejně důležité. Paní Alex, moc vám děkujeme za všeckou práci, kterou tomu věnujete. Je to nedocenitelné, píše Anna Valentová. Hankos 1980, skvělá knížka, přečteno skoro na jeden zátah. Díky. Wow. A teď k dotazu. Ten zmíněný citát není Goebbelsův, to je asi myšleno ten z první ze začátku vysílání. Ten tisíckrát opakovaná, lež stává pravdou. Nicméně mě zajímala motivace lidí, kteří jsou primárními původci některých lží, řetězových mailů například. Přestože z jejich šíření nemají žádný hmatatelný prospěch. Tedy jaká je jejich motivace? Tak to je, tady je to trochu složitější. Někteří z toho hmatatelný prospěch mají, ale ta organizace té informační války na našem území v podstatě existují tři druhy profitu. Ten první je, pokud jste člověk, který je součástí nějaký skupinky, která si navzájem informuje a šíří si mezi sebou různé informace, alternativní informace, tak tam váš druh profitu může být jenom ten, že vlastně vy benefitujete v té skupině, že do ní přinášíte něco, co ostatní nemají, a váš sociální status se tím jako potvrzuje. Hele, jsem potřebný, přinesl jsem něco nového, něco, co se jinde nedočtete, upevňuje to ty vztahy ve skupině a váš sociální bonus to zvyšuje. To znamená, že jako byste součástí nějaký tlupy a potvrzuje to váš status.
Čili ten tam je sociální benefit. A ten je často i u nevědomých šiřitelů propagandy, u lidí, kteří prostě jenom přeposílali nějaký e-maily, který dostali od kamaráda, nebo jsou součástí skupinky, která si myslí, že bojuje proti vpádu uprchlíků a musí šířit pravdivé informace o obsazení Evropy islámem a tak. Čili ty jako motivace můžou být ideologický a ten benefit sociální. Ale pak samozřejmě velmi pragmatická motivace, a to jsou finance. Existují média, které žijou jenom z toho, že produkují lži, hoaxy a senzační zprávy, které nejsou pravda. A to jsou prostě clickbaitové farmy, média, které žijou finančně a reklamně z toho, že na ně klikne nejvíc lidí, co nejvíc lidí, a co si budeme povídat, prostě než si pravda natáhne kalhoty, lež šestkrát obytí země kouly. Pravda nikdy není sexy. Pravda je taková chůďa, co má k dispozici jenom ty čísla, ty fakta, je děsně nudná, je to taková prostě šedivá holka odvedle, kdežto lež je vždycky strašně atraktivní. To je prostě, ta má v sobě vždycky něco provokativního. Je to prostě ta Miss Alabama s těma velkýma přednostma, co vždycky zaujme a dostane se vám do toho kompu a neodoláte a kliknete. Lež je prostě taková. A ty, kteří na tom vydělávají, s tím počítají a jejich uměním je atrahovat co nejvíc pozornosti a donutit co nejvíc lidí, aby sdíleli a klikali, protože oni z toho mají peníze. No a pak je třetí typ motivace, a to je mocenská. A to jsou prostě lidi, kteří pracují pro nějakou cizí mocnost nebo často i pro domácího aktéra, který si je zaplatí. Dneska, jak už jsem říkala, těch aktérů je hodně, na počátku bylo jenom Rusko, pak se přidala Čína, pak se přidala Saudská Arábie, pak se přidal Irán, jak čas postupoval. A dneska už si dezinformační stroj může koupit každý větší miliardář. A ten problém je v tom, že když chcete uchopit moc, tak v podstatě musíte mít jenom ty technologie a ty peníze. A lidé, kteří pro vás dělají a kteří šandu a manipulativní propagandu, to dělají za peníze, oni se tím živí. Někteří to vědí, někteří v těch nižších součástech toho informačního stroje si třeba i myslejí, že jsou jenom součástí nějaké nové firmy pro výzkum veřejného mínění nebo že pracují na zviditelnění nového média. Někteří z nich to ani nevědí, že pracují v propagandistickém stroji, ale ti, kteří to organizují, to samozřejmě vědí. No a pak jsou vlastně, jak bych to řekla, skupinky, které v rámci hybridní války, které v rámci informační války pracují, jsou řízený, dneska už to není řízený, ten novodobý systém řízení informační války už neprobíhá vertikálně, to znamená jako za starých časů, že někde bylo nějaké velitelství, které dodalo pokyny do cizí země podřízeným, jak se mají chovat, jaký zprávy mají šířit, a ti zase dodali pokyny dalším podřízeným. Dneska je to tak, že vlastně ty jednotlivé buňky fungují spíš na principu, jako fungovala mafie čínských triád. To znamená, že to jsou navzájem od sebe informačně oddělené, aby se nemohli navzájem prozradit, tak to jsou navzájem od sebe oddělené informační entity, ve kterých je jenom jeden přítomen, kdo ví, jakýmu účelu ta skupina slouží. A ten zbytek, to jsou nic netušící dobrovolníci, kteří si myslí, že bojují třeba proti dominanci USA ve světě, nebo že bojují proti napadení Evropy muslimy, a tam jsou prostě jenom do té skupinky přenášeny impulzy. A ta skupinka si žije vlastním životem a jejich benefit je jednak ten sociální, který jsem popsala, že prostě mají pocit, že jsou bojovníci proti nějakému nebezpečí, jednak, že jsou skupina, to znamená, jsou součástí něčeho velkého, což jim dává pocit, dobrý pocit. A za další, občas to přináší drobné výhody, že třeba to jsou lidi, kteří jsou v exekuci nebo mají velký finanční problémy a najednou se prostě objeví možnost, že se jim někdo přimluví u exekutora a řekne, já tě přece znám, ty tady působíš v té naší skupince, která šíří ty maily a já vidím, že máš problémy, tak já mám známý, já se ti přimluvím. Prostě tam jsou jakoby neformální způsoby výhod poskytované těm aktivním členům, kteří netuší, že jsou součástí jakoby izolovaných buněk propagandistické války. A je to velmi sofistikovaný systém,
Takže vlastně velkou jeho část obstarávají lidi za velmi malé peníze nebo zadarmo, jenom z přesvědčení. Takže si můžeme přijít dalším dotazům. Máme jich pak poměrně ještě opravdu hodně. Já se vždycky rozkecám. Já se sám sebe ubrzdím taky. Máme tady dotaz Václav Vílek. Ahoj Sašo, děkuji za tvůj čas se nám věnovat a mám otázku. Tady v Čechách si Vrabci cvrlikají o tom, že dopisuješ další knihu. Je to tak, o čem bude, kdy vyjde a bude v češtině? No, je to pravda. Už je skoro hotová. Už vlastně je hotová, už jenom pracuji na jakýchsi pre- a posteditorských úpravách. Já jsem se rozhodla, že tentokrát to nebude non-fiction, že to nebude literatura faktů, ale že to bude fiction, to znamená příběh, beletrie. A já jsem dlouhou dobu chtěla napsat popis, faktologický popis toho, jak se vlastně, mě fascinoval ten příběh Cambridge Analytica, jak se ta datová zbraň zrodila, jak se stalo, že se z marketingu stala válečná, nebezpečná zbraň, kterou uchopil prostě nepřátelský aktér a rozvinulý a zdokonalil a v podstatě intenzivně s ní ovlivňoval cílové populace ve dvou nejsilnějších státech světa ve Velké Británii a v Americe. A chtěla jsem to popsat jako faktologickou knihu na příběhu Steve'a Bannona, toho prvního šéfa volebního štábu amerického prezidenta od Donalda Trumpa, který byl ale zároveň prezidentem Cambridge Analytica a podílel se významně na Brexitu, což se o něm málo ví. A čím víc jsem shromažďovala, čím víc jsem jakoby pronikala samostudiem k tomu příběhu, tím víc jsem docházela k závěru, že nejúčinnější metodou, jak to napsat, bude fiktivní příběh. A tak jsem nakonec napsala knihu, která je v podstatě něco jako Forsythovský thriller. Je to napínavá politická fiction, je tam je plná vražd a sexu a tak je to takový jako hodně drsný. Doufám, že se to lidem bude líbit. A je to ten příběh, jak se prostě propaganda, jak se moderní forma datové propagandy dostala na svět, o tom zrodu, jak se nám to stalo, že naše mozky prostě někdo uchopil a začal si s nima hrát. Mě tato téma hrozně fascinovalo a tak jsem se rozhodla o něm napsat knihu, kterou bude číst víc lidí, než jenom ti, kteří mají určitou vášeň pro fakta a pro studium literatury a studie sociálních věd. Prostě chtěla jsem jakoby skočit do toho levelu, kdy si to přečtou i lidi, kteří by normálně po non-fiction nesáhli nebo kteří by po naučné literatuře o propagandě nikdy nesáhli a po tomhle napínavým příběhu podle mě sáhnou. Knížka se bude nejspíš jmenovat Krmit démony. Mimochodem ten název vymyslel stejně jako název průmysl žina, vymyslel Jiří Kůz, o kterém jsem slyšela, že bude hostem některého z vašich dalších pořadů. A doufám, že se bude lidem líbit. No. Zatím ty ohlasy těch několika lidí, co to četlo, jsou vynikající, tak snad se nic nepokazí. Můžu vás rovnou požádat, jestli byste ji nemohla pokřtít někdy u nás na Hradci, na Hradeckém slunovratu třeba? Ano, moc ráda. Tak budete to jako oficiální jako domluvu, jo, a už pak jenom odladíme podrobnosti, až se budete moct za námi dostat, protože si myslím, že to je úplně skvělé. Mimochodem, my jsme vlastně, mě tak jako vždycky zaujíme to slovo alternativní pravda, alternativní, nás označují všichni jako alternativní festival. Já jsem dokonce nějaký kdy to něco alternativního hodnotí z hlediska prospěšnosti a podobně. A já to mám prostě nastavené to alternativní to slovo tak, že prostě jenom nepozveme každou pitomost, která přitáhne lidi. Jo? Takže to slovo alternativní nebylo na oprávněné popularitě prostě proto, že svět se začal rozpadat na jiné struktury, než byly jenom ty státní. Tady na východě, protože lidi odjakživa nedůvěřovali státu, protože vrchnost byla lidský pakáž, že jo, takže je lepší prostě spoléhat na nějaký menší celky, menší komunity. A tak to slovo alternativní vlastně získalo takový jako punc kvality, že co je alternativní, to je lepší než oficiální. A na západě to zase bylo kvůli tomu, že alternativní bylo vždycky hodně cool,
že to, co bylo oficiální, že třeba alternativní filmy, jo, festivaly alternativních filmů nebo různý takové věci, které byly vlastně jakoby předvoj něčeho nového, něčeho nevyzkoušeného, něčeho, co bylo vonavý, nesmrdilo to ještě tolik tou komercí. No a v obou případech slovo alternativní znamenalo známku kvality. No a teď se nám stalo, že se to alternativní, to adjektivum přilepilo ke slovu informace. A ta známka kvality se najednou přilepila na strašnou spoustu hoaxů, nepravd, polopravd a spousta lidí, když slyší alternativní, tak si myslí, že konzumuje kvalitu a ono není alternativní jako alternativní. Já tady mám další dotaz, který pokládá Růza Azurová nebo Růža Azurová, netuším. Co víme o působení Cambridge Analytica v České republice? Zmínky, které se ke mně dostaly, byly velmi nekonkrétní. No, ten problém je v tom, že ty zmínky jinak než nekonkrétní zatím dostupný nejsou. Samotná Cambridge Analytica, jediná konkrétní stopa, kterou máme, je výpověď Christophera Wileyho, to je ten bývalý datový genius, který vlastně ten pekelný stroj vymyslel, když to řeknu hodně populárně, před britskou vyšetřovací parlamentní komisí, kde výslovně zmínil, že Cambridge Analytica byla činná i v České republice, ale už neřekl jak, pro koho a kdy. A další zdroj, který máme k dispozici, je investigativní reportáž britské Channel 4, která přichytila Cambridge šéfa Cambridge Analytica Alexandra Nixe příčinu, když oni na něj nahráli takovou habaďůru, že ten stát, teda ten tým reportérů dal dohromady takovou fiktivní situaci, ve které se vydávali za bohatého politika a investora ze, tuším ze Sri Lanky od někud, já nevím, abych vám to neřekla blbě, Sri Lanka už se vlastně jmenuje jinak, ještě dokonce jsem politicky trošku zaspala. A oni na něj nafingovali, na šéfa, výkonného šéfa, ředitele Cambridge Analytica, na něj nafingovali, že si chtějí Cambridge Analytica najmout za drahé peníze na ovlivnění voleb u nich ve státě a chtěli po něm, aby řekl, jaké všechny metody Cambridge Analytica používá, co umějí a kde už působili, aby jim dal nějaké reference. A tam v té reportáži Channel 4 on neřekl výslovně Česká republika, ale řekl stát východní Evropy. Dost to jako indikovalo, že působili ve více státech východní Evropy. Čili z jakýchsi indicí a z přesného vyjádření Christophera Wileyho, který specificky jmenoval Českou republiku, víme, že nejspíš se na našem území operovalo. Ale už nevíme, pro koho, kdy, v jaké kampani, kdo to platil. A další věc je, že, a to je taky důležité říct, že Lukoil byl vlastně jeden z velkých investorů nebo jeden z velkých hráčů, který prezentoval, který nakoupil služby Cambridge Analytica. Víme z knihy Christophera Wileyho, víme, že pro Lukoil tato firma měla velkou prezentaci, kde předváděla, co umí, protože Lukoil si chtěli její služby nakoupit a zároveň vyslat svoje lidi dovnitř Cambridge Analytica, kteří by studovali tu metodu, jak oni pracují. A taky víme, že Lukoil má velmi intenzivní politický network na českém území. Jeden z nejmocnějších mužů poradců prezidenta Zemana je přímo spojen s firmou Lukoil, mluvíme o Martinovi Nejedlem. Čili my se můžeme jenom dohadovat, ty informace se dřív nebo později objeví, ale zatím víme bohužel jenom toto. Já bych tomu dodal, že my jsme měli debatu s Jaroslavem Kmentou, dokonce křest knihy u nás, Rudý Zeman, jsou z toho, včetně Martina Nejedlho, těchto témat, jsou záznamy na našem YouTube, takže to si lehce dohledáte, pokud někdo bude chtít. A bych šel k dalšímu dotazu. Rastio Hujo, které portály šířící ruskou propagandu působící v České republice pokládáte za nejnebezpečnější? No, to je právě ten problém. Ono totiž, každý z nich, oni nejsou všechny stejné, každý z nich má nějakou cílovou skupinu. Některý, ty, který
aktivně šíří takový ty zjevný ruský narrativy, jako že na východě je pořádek, Putin to má pěkně v ruce a jednou nás všechny zachrání a na západě je rozvrat a homosexualisti tam prostě ničej společnost a rodinný hodnoty, tak tyhle ty portály si zrovna myslím takový ty největší, jako je třeba Aeronet nebo další, ty už mezi tou českou veřejností začínají být docela známí a myslím si, že v tuto chvíli jsou nejnebezpečnější ty noví, o kterých se ještě moc neví a který šikovněji skrývají to, co mají jakoby za poslání. A právě se obracejí i k jiným cílovým skupinám. To znamená, můžeme se tady setkat i třeba s portály, které se pouštějí do ezoteriky, do alternativní léčby. Vůbec nezmiňují Rusko ani Putina, ani žádnej z takových těch typických mocenských kremelských narrativů. A přesto slouží Moskvě tím, že injektují vlastně informace, které nejsou pravda, anebo které jsou silně manipulované do určitých cílových skupin, třeba maminky na mateřský, nebo lidi, co se zabývají alternativní medicínou, zase jsme u toho slova alternativní. Máme tady portály, které pracují třeba s rady pro hospodyňky. Setkáte se tam třeba i s takovým tím, jak vyčistit zašlý dřez, nebo jak upéct dobrou bábovku. A tam, kde byste to vlastně vůbec neočekávali. Čili je strašně těžký říct, který z nich jsou nejnebezpečnější, protože oni mají vybraný svoje cílové skupiny a s těma velice dobře pracují a zásobují je informacema, který ty cílové skupiny, který těm cílovým skupinám dělají radost a splňují nějakou potřebu. A do nich postupně jako virus do buňky injektují ty informace, které často ani nemusí být odhalený, že pocházejí z Moskvy. Ta cílová skupina nemá vůbec kapacitu zjistit, že jde o dezinformaci, kterou nějaký připravil nějaký zlej aktér. Čili já si vůbec netroufám posoudit, kdo z nich je nejnebezpečnější. Pro mě osobně jsou nejnebezpečnější parlamentní listy tím, že mají nejširší dosah. A že vlastně operují na tom pomezí mezi normálním médiem a mezi dezinformační scénou. A že je sdílí strašná spousta lidí, která by se normálně těch ruských informačních outletů vůbec ani nedotkla. A která prostě uvidí tam nějaký zajímavý obsah a pomáhá k jejich šíření i třeba šířením neškodných materiálů, protože parlamentní listy produkují mraky materiálů, nejenom propagandu. A když se tam občas dočtete něco, co vás zaujme, tak to nasdílíte kamarádům. Ale zároveň jste tím prokázal servis majiteli parlamentních listů, protože jste zvýšil dosah jeho média pro všechny další případy, i pro ty propagandistický. Čili pro mě osobně jsou nejnebezpečnější parlamentní listy právě proto, že jsou takový jako od všeho trochu, je těžké je chytit za ruku, mají obrovský nepředstavitelný dosah. A hluboko pod nima funguje i technologický background, který způsobuje prolínání zdrojů a pomoc těm, který vlastně tu propagandu produkují, pronikat do té legální mediální sféry. Já se vám teď na malou chvilinku omluvím, asi na minutku. Mně totiž přišel topenář a já ho jdu jenom pozdravit a jdu mu říct, že jsem ráda, že přišel spravit kamna. Tak dejte mi 30 sekund, hned jsem zpátky u přístroje. My se tady s Michalem popovídáme o slovanském, ruském vlivu. Děkuju pěkně, já na něj jdu vykřiknout, že jsem ať nikam neodchází pro Boha, že to opravdu potřebuju. Hned jsem tady. My se tady vlastně jsme si u toho povídání, že Michale vzpomněli, že jsme měli taky jednu docela hezkou zkušenost s vlivem ruské propagandy přes ty různé slovanské kruhy, nebo různé veselé dívky z copy běhající v oblidy. Vy s tím máte na Vsetínsku asi docela i zkušenost, že jo? Ano, to je právě téma, které mě tam napadlo přímo, když to paní Alvarová zmínila. Takzvané novodobé slovanství je fenomén, který se k nám šíří ze Slovenska a vlastně je to jeden z těch neúplně zjevných nástrojů ruského získávání vlivu, protože skrze aktivity, které jsou de facto možné považovat za neškodné, ať už se týká takový jako folklorních záležitostí typu muziky nebo krojů nebo dejme tomu původního stravování a podobně, se vytváří struktury, které se říkají slovanské občiny a ty vytváří nějaké celky,
pořádají se tam akce, kde jsou většinou často nějaké aktivity pro děti a nějaké jídlo a ty kroje a podobně, ale zároveň do toho velmi umně vkládají ty narrativy právě jakože ta slovanská vzájemnost tady byla ještě předtím, než vznikla ta, než vznikl křesťanství, nebo než jsem přišla ta křesťanská západní společnost. To je slušné, že jo? A ten návrat k tomu slovanství, tomu pravému, je teprve to, co bychom měli vlastně hledat v těch svých kořenech, že to jsou ty naše kořeny. A právě u nás na Valašsku je několik takových lidí, kteří tohle to sdílí a šíří a nějakým způsobem se dokázají zabudovat do těch jako folklorních kruhů. A je trošku s podivem, že vlastně skoro nikdo se tomu nevěnuje, tady tomuhle tématu, jakožto nějakému jednak bezpečnostnímu riziku, ale zároveň jako fenoménu společenskému. Všichni jsme se nějakým způsobem asi zaznamenali, že v 90. letech byla taková ta vlna toho zájmu o keltství a jednotlivé tady ty pohádky. Naši kus karské krve. Ano, ale a vlastně teď to nějakým způsobem si bráno, že to je asi stejně neškodné, ale když se na to člověk podívá trochu podrobněji, tak celý ten zájem o to slovanství je opravdu jenom součást tady toho ruské sítě vlivu a zase to, třeba většinou to oslovuje lidi, které vlastně politika vůbec nezajímá, ale nějaký ten narrativ toho, té nedůvěry v určité současné společnosti v Česku, tam určitě toho součástí je velmi silně. Je pravda, že ta keltská vlna měla jenom devastující účinek na nás, co jsme se pohybovali kolem muziky, protože já už jsem nemohl ty keltské věci ani slyšet v té době. To byla jedna věc. Druhá věc je to přesně, co ty jsi říkal, tak já jsem docela často psal na různé nějaké lesní mateřské školky, ať nezdílejí pro boha věci z aeronetu, z půjčníku a těch věcí, jo, které to jako radostně dělali, protože tam byl nějaký čáp nebo něco podobného. A vidím, že paní Alvarová je zpátky, my jsme dokonce viděli i pana opraváře, tak já dořeknu poslední věc, kterou jsem měl v téhle pauze, jsem si říkal, že ještě můžeme vyplnit, že doporučuji film Brexit, který jede na HBO, je dohledání HBO Go a vlastně se týká toho Cambridge Analytic. Takže já můžu k další otázce, Lenka Urban, jaké máme tedy vyhlídky jako pokusní králíci? Za předpokladu, že nedojde k žádné regulaci ze strany států, protože minulé životy jsou důležité, to je uvozovka, minulé životy jsou důležité, kam až to podle vás může dojít? K čemu směřujeme? No v podstatě, pokud se nám nepodaří regulovat nějakým způsobem zacházení s osobními, jak psychologickými nebo jinými daty, pokud se nám nepodaří nějakým způsobem regulovat způsob, kterým jsou prováděny kampaně na sociálních sítích, ale i normálně na internetu, protože i v reklamách na Google nebo u jakýchkoliv jiných providerů servisu prostě můžou působit kampaně, které mají za úkol nás nějak ovlivnit. Tak pokud se nám nepodaří uchytit to za správný konec, tak v podstatě budeme vydáni na milost a nemilost v tom nejcitlivějším a nejvlastnějším, co nám jako bytostem patří, a to je právo svobodně se rozhodnout. S naším právem svobodně se rozhodnout, si myslím, je v současné době aktivně manipulováno už způsobem, který leží mimo hranice naší kontroly. To není dobře. Čili teď jsme se dostali v podstatě, pokud něco neuděláme, tak je na místě tento scénář. Kapacity, které původně začaly masově využívat Rusové, to znamená datové kampaně, v tuto chvíli má k dispozici už mnoho hráčů. Jak jsem říkala, může si je koupit každý větší oligarcha dneska. Jenomže existuje tady ještě něco, čemu se říká umělá inteligence, a s nástupem tohoto jevu se dostává do popředí světové číslo jedna v umělé inteligenci, a to je Čína. A Čína, jak se ukazuje na mezinárodní scéně, tak postupně začíná přebírat i některé postupy a dokonce i samotné kapacity informační války od Rusů. A Čína jako totalitní stát se v podstatě dopracovala nejdál ve využití na vlastním obyvatelstvu, ve využití toho, čemu se dneska říká datová totalita. To znamená ve zneužívání, jakoby vyhodnocování dat a množství dat v ovládání života lidí.
ten způsob je tak nesmírně efektivní, že oni jdou až do takových důsledků, že v případě, že se dopustíte nevhodných výroků na sociálních sítích, tak oni mají možnost vám zablokovat možnost vydání jízdenky do sousedního města nebo nakoupení letenky. Ten systém sociálních kreditů, který se v Číně zavádí, je v podstatě vychází z toho, že fyzickou i technologickou metodou jste na každém kroku sledován. A stroj, respektive vysoká technologie, vyhodnocuje závažnost vašich postojů, vašeho jednání a přiděluje vám buď kladný nebo záporný body. A v případě, že nedostojíte tomu dostatečnému počtu kladných bodů, tak se stáváte občanem druhé kategorie. To znamená, ztrácíte některé výhody zdravotního, sociálního nebo jiného systému, který normálně poskytuje stát. A to je něco tak nesmírně zrůdného a nebezpečného, že pokud, a ty zbraně k tomu směřujou, ta pokušení moci je obrovský. Prostě říká se, že každá moc korumpuje, absolutní moc korumpuje absolutně. A to platí i v případě, že získáte tyhle nástroje. Prostě pokud to nebudeme regulovat, tak jsme jako demokracie, jako civilizace na trajektorii k zániku. A to jako neříkám, to není nějaký doomsaying, jako že bych tady chtěla věštit, jak že bych se chtěla připojit k těm zástupům těch katastrofistů, kteří na propagandistických médiích hlásají zánik západní civilizace, na uprchlíky a nevím na co všechno. Tohle je reálná perspektiva a ta perspektiva je hrozná v tom, že to nepřijde jako nějaký náraz komety do země koule. Přijde to pomalu, aniž si všimneme. Salámovou metodou, postupně. Ono se to v podstatě děje už teď v české demokracii, akorát, že zatím nejsou datové technologie, že my jsme zvykáni na nemyslitelné, na něco, co před 20 lety by všichni říčeli odporem a každý den se stane něco takového, že my vlastně to začleňujeme do svého světa už jako autentickou součást demokracie. Věci, které politicky by byly naprosto nepřijatelné, morálně naprosto nepřijatelné, lidsky naprosto nepřijatelné, jsou dnes a denně předváděny v médiích našimi politickými představiteli, našimi opinion makery, jsou vyslovovány a my jsme na to zvykáni jako na něco, co, tak se to prostě stalo, no, prezident řekl do rozhlasu slovo. Něco, že jo, nechci to opakovat. No tak, bylo to sice strašný, že jo, nikdy předtím se to nestalo, ale vlastně to bylo takový jako bylo to trošku jako odvážný a spoustě lidí se to možná mohlo líbit, tak proč to tabu neposunout ještě někam dál? Čili to posouvání tabu se děje postupně. A s datovou totalitou je to stejný. Posouvání tabu se děje postupně. Lidi, když si nevšímáme drobností, tak se jednoho dne probudíme jako otroci. To slovo jste klidně říct mohla. My jsme měli na Hradeckém sonovatu jak Muchu, tak Jiřího Šmicera. Takže... mohla jsem říct Kunda. Tak klidně, jako, nás je to, jako naše nejúspěšnější píse na YouTube. No to nebudu říkat. Takže, ale... To je ten virál, když řeknete vulgarismus ve veřejném prostoru, lidskou pozornost to tak strašně okupuje. Víte, proč to tehdy prezident řekl? Ne. Protože hrozilo, on den předtím vystoupil z oficiální cesty, kterou měl do Číny. A nevystoupil z vládního speciálu, kterýmu my jako daňoví poplatníci pro tyto účely platíme. On vystoupil ze soukromého jetu českého miliardáře Petra Kellnera. A všem reportérům takhle padla brada, protože to nikdo nečekal. Proč českého prezidenta vozí z Číny na palubě svého soukromého letadla český miliardář? A všichni se chtěli zeptat. A ještě dřív, než stihl v prvním veřejném vystoupení prezidenta položit otázku redaktor Pokorný, který tehdy ten vstup nebo to interview moderoval, tak přišla ta Kunda. Všichni zapomněli na to, co bylo včera. Cože? Maruško, slyšela jsi to? Zeman řekl v rádiu sprostý slovo a už to jelo.
v tu ránu, prostě to je absolutní vulgarismus takovýhleho kalibru ve veřejném prostoru od hlavy státu, je takovej atrahent pozornosti, že všichni zapomněli na nějaký letadlo z Číny, koho by to zajímalo v tu chvíli. Už se nikdo nezeptal. Tak to je zajímavý, no? To jsem tu vůbec netušil taky, takže taky jsem obětí tady tohle. IQ, nebo nějak takhle, co je podle vás přirozeně nejúčinnější obranou proti dezinformacím? Osobně si myslím, že kvalitní všeobecné vzdělání základní a střední úrovně. Co si o tom myslíte? Děkuji. Sebeobranou jednotlivce určitě. A dvojitý vzdělání. Jednak kvalitní vzdělání jako takový, protože se ukazuje, že resilience, odolnost vůči dezinformační kampaní je nejvyšší u populací, který pravidelně bodují v žebříčcích OECD ve kvalitě vzdělávacích systémů. To jsou severské země, Kanada, Singapur. Země, které mají světově nejkvalitnější vzdělávání, mají zároveň i nejnižší efektivitu dezinformačních kampaní na svém území, což je zajímavý. Ale nejenom to, myslím si, že ještě by mělo existovat to vzdělávání, mediální vzdělávání mají lidovci v programu od roku 1995, tuším. A všichni se jim kvůli tomu smáli, protože si představovali, že lidovci budou chtít vzdělávat děti, aby se nekoukali po 22. hodině na televizi, když tam jsou ty sprostý filmy. Ale oni to mysleli ve skutečnosti tak, že člověk musí si být vědomý mechanismů, jak se média dělají, že je dělají lidi, jaký jsou pravidla pro vznik zpráv, jaký jsou pravidla pro vznik komentářů, co je to infotainment, co je to narrativ, všechny tyhle věci, které dneska, já jako propagandista je znám, znají je mediální odborníci, zná je úzký kroužek teoretiků sociálních věd a to je všechno. Normální konzument médií, sebevzdělanější se dvěma vysokýma školama, nemá šanci zjistit, jakým způsobem moderní média působí, jak působí mediální sítě, sociální sítě, internet. A tohle to si myslím, že je naprosto jako bezpečnostní minimum, pokud chceme jako státy přežít. Že děti už od mládí se musí učit, jakým způsobem to funguje, jak to pracuje s mozkem, co je behaviorální psychologie, jak fungují sociální sítě, kdo je platí, kdo je potřebuje, kdo si na nich zadává reklamu. To je základ. Jako není to všespásná metoda, ale vybaví vás to určitým odstupem a schopností uvidět některé věci, které jako normální konzument médií v životě nepoznáte nebo neuvidíte. Tam prostě najednou vám to klikne v hlavě, že možná tahle zpráva, která začíná slovy šok, tři vykřičníky, podívejte se, jak na skandální záběry, jak tři tečky, cokoliv doplňte, že tahle zpráva má za úkol nás nějak silně emocionálně atrahovat, aby nám injektovala něco, co třeba bychom normálně nepřijali. A tohle dokáže školený oko, prostě musíte se to nejdřív dozvědět, někdo vás to musí naučit. Takže mediální vzdělávání rozhodně, jednoznačně. Mám tady dva dotazy, já si myslím, že se vážou k současné epidemii, no pandemii. U toho prvního jsem si jistý, u toho druhého nejsem, protože ty dotazy chodí prostě po sobě. Já se vám teď na chvilku zase omluvím. Já si musím telefon připojit na zdroj, protože mi kliká nízká baterie a bojím se, abych vám nezmizela. Takže já budu mluvit a přitom se tady budu takhle pohybovat bytem. Dojdu si pro šňůru, šňůru si zapojím a zase dokončím odpověď. Tak malý moment, beru šňůru. To je takové online školení, jak si zapojit telefon. Beru šňůru. A to by se mohli být dotaz, jestli má Amerika jiné zásuvky nebo Kanada jiné zásuvky. Má 120. To je, já jsem se sem přestěhovala s celou řadou přístrojů českých, protože mi bylo líto je vyhodit. A přijela jsem a s hrůzou, přitom to ví každý malý dítě, že je v Americe 120 a mě to nějak nedošlo. Takže já jsem si sem přivezla pekárnu, mikrovlnku, spoustu věcí a tady jsem je musela postavit do sklepa. A na některé z nich jsem si potom pořídila transformátor, ale jenom na některé z nich. Tak. Takže říkám, dva dotazy, které já si myslím, že oni jsou své linii na YouTube, když jsme to vlastně povídalo, takže nejsem si tím jistý, u jednoho ano, u druhého ne, a myslím si, že patří oba dva k covidu, k té pandemii. Pan René Pakosta asi,
Dnes vidíme na chování našich představitelů vládních, že se dá pandemie zneužít k utužování lidských práv nebo utužování lidských svobod. Co si o tom myslíte? Jedna věc a Jaroslav Pšenička, za předpokladu toho, že vše se děje z nějakého důvodu, co myslíte, že je ta lekce, kterou bychom si z toho měli odnést? Co je smyslem, co se máme naučit? Moc děkuji. Tak, já ještě jsem chtěla říct, že jsem zjistila, že tu šňůru nemůžu zapojit, protože bych musela vytáhnout sluchátka s mikrofonem, což mi v první chvíli nedošlo. Takže teď se blížíme do momentu, kdy telefon možná vypne, tak já budu stručná. Jo, máme ještě dost dotazů teda. Já se pokusíme se jet, dokud to bude. Tak. Čili ano, tohle to je něco, co popsal už filozof Foucault a v oblasti spousta filozofů se dotkla toho tématu, kdy vlastně lidé se ochotně vzdávají svých svobod ve prospěch zajištění jejich vlastní bezpečnosti nebo jejich zdraví. Těch situací v historii už bylo poměrně hodně a pořád dokola se to opakuje. Důležitý je, aby ten stát byl na takovou situaci připravený tím, že má reverzní mechanismy, jak to omezení těch svobod, jak zajistit, že to omezení těch svobod má krátkodobý reverzní mechanismus. My se obávám, že v České republice těch mechanismů moc nemáme, respektive, že jsme na to nemysleli. A doufám, že a myslím, cítím, že si veřejnost uvědomuje tímhle tím příkladem, že vlastně bychom si je měli opatřit. A pro tuto chvíli bychom si měli pamatovat a tlačit velice na všechny naše volení představitele, aby si nezvykali na myšlenku, že si budou ulehčovat život tím, že cokoliv budou potřebovat prosadit, prosadí v rámci jakéhosi stavu s odvoláním na koronavirus. To je strašně jednoduchý a ten objem nepopulárních opatření bude samozřejmě, ta tendence u každého politika bude se zvětšovat a bude narůstat. Čili my bychom měli být schopni jim vystavit stopku v momentě, kdy budeme mít pocit, že to přerůstá mez nezbytnou pro zajištění našeho zdraví a našeho života. Ona ta situace jednou skončí, prostě přijde lék, přijde vakcína a my v tu chvíli už musíme být připraveni aktivovat reverzní mechanismy, jak se vrátit do normální zajištění normálního života, normální demokratické kontroly. Pokud to neuděláme, tak budeme muset být trochu hluční. Děkuji, že jste to řekla, to nemusím říkat já si taky myslím, že by je asi na čase taky trošku pokládat otázky a nejenom přijímat všechny odpovědi tady v tomhle směru. A tady Gabriela Sová. Výborný rozhovor. Ráda bych slyšela vás názor na roli jednotlivce, jedince a limity perzekutivních metod, nebo jejich efektivita také není bezmezná. To se vlastně asi dostáváme zpátky k minulé odpovědi. No, je to tak. Prostě lidi jsou ochotní neuvěřitelného sebezapření v tom, jak se vzdát svých osobních práv a svobod, když jde o jejich život. To je popsaná věc. Poprvé s tímhle tím strachem z ohrožení experimentovala právě ruská propaganda tím, že se pokoušela implikovat, že se k nám blíží uvozovky hordy uprchlíků, kteří nás všechny povraždí a proto potřebujeme odložit demokracii a zvolit vládu silné ruky. To byl ten první ruský narrativ, se kterým ta propaganda přišla někdy kolem roku 2013. A všechny další věci už můžou být jenom variace na to též. My musíme být velmi obezřetní vůči každému pokusu omezit standardní demokratické mechanismy, i když se tak děje v rámci záchrany našeho života nebo na záchrany našeho zdraví. Čili, jak říkám, teď musíme být bdělejší než kdykoliv jindy, protože paralelně s tím, že stát musí vykonat všechno pro to, aby zachoval co nejvíc lidí naživu, aby udržel ekonomický systém při životě a aby preventoval kolaps zdravotního systému. Tak paralelně s tím bude mít každý stát, nejenom ten náš, velké pokušení schovat do toho i věci, kterými by se s nás vládlo, kdyby ty lidi tak neotravovali s tou demokracií a s tou ústavou.
Takže my jako občani na tohle musíme být velmi opatrní, ostražití a klepnout ten stát přes prsty při nejbližší možné příležitosti, pokud se o to pokusí. Tady je tu hranici je potřeba uhlídat. Od toho máme opozici, od toho máme ústavní právníky, od toho máme specialisty politologii a filologii a politologii a filozofii. Prostě lidi, kteří to sledují, kteří se tím zabývají a jsou schopni to nahlídnout z různého úhlu a jako kanárci v dole včas začít prostě vydávat varovné signály, pozor, pozor, tohle by mohla být situace, ze které už se nevrátíme zpátky. Zároveň, ale pokud je omezeno nějaké zhromažďování, tak jakakoliv, pokud je nějaká moc ulice, tak je naprosto vlastně paralyzována. Že jo? Tady taky. No, vlastně teď nám paradoxně zbývají, jenom ty sociální sítě. No. Markéta Kouřilová, což je kastelánka zámku v Radudních, s kterou si budeme povídat 4. května 2020, která bude taky naším hostem. Ještě jednou bych upřesnil, že můžete tady poslat i dobrovolné vstupné nám. To půjde na fungování skvělého média, které se jmenuje Rádio Proglas. Markéta Kouřilová, hezký večer, dopoledne. To je tam do Vancouveru. Velmi vám děkuji, bylo to skvělé, byť mírně deprimující vás poslouchat. Myslíte, že naše společnost, ohledem na to vše, co jste zmiňovala, zranitelnější než společnosti minulé, ať už 20. století, nebo ještě ty starší? Ano, protože svět se globalizoval a svět se informačně globalizoval. A dřív rozšířit nějakou dezinformaci trvalo úměrně dlouho tomu, jak ta informace putovala. Informace putovaly lodí nebo koněm, poté telegrafem, pak jednosměrně televizí. Dneska se jedna informace šíří v řádu sekund, a to i v případě, že je ta informace závadná. Čili ano, jsme zranitelnější jednoznačně. Tak, ekonomicky, sociálně i hybridně. Pardon, vlastně už se taky jako pomalu tady vybíjí všechny média. Už, jak by řekl divadlosklep, přetekáme do basketbalu. Je to úplně úžasný rozhovor teda a já slibuju všem, že v něm určitě budeme pokračovat. Buď to přímo na Hradeckém slunovratu, pokud to bude možné, nebo na nějakém večeru, když tady paní Alvarová bude v České republice. A já bych si dovolil ještě za sebe jednu otázku. Já jsem slyšel, že ty ruské dezinformace fungují tak, že vlastně relativizují pravdu, že říkají, ne, vy lžete a my máme pravdu, že říkají, všichni lžou, že vlastně neexistuje vlastně něco, co by se řeklo, tohle je realita, tohle je pravda. Já jsem se tím dneska setkal, protože jsem dneska několika někoho odepsal, protože dílí tenhle nesmysl. Mě zajímalo, dá se to, tahleta stav, dá se ještě někdy vrátit teda? Je to ještě nějaká možnost, aby jsme si řekli, hele, Česká televize je nějak vyzdrojovaná, nebo tenhle novinář je nějak vyzdrojovaný a nebo co na to vlastně odpovědět? Je to jedna z metod. Oni nebojujou jenom tímto způsobem. Tohle je jeden, ale to je jakoby, zatímco oni šíří různé narrativy a manipulované pravdy, tak paralelně s tím ten metakontent, který je zatím, je právě ten, o kterém mluvíte. To znamená, pravda neexistuje, Bůh ví, co je vlastně pravda. Já jsem jenom obyčejný člověk a já nejsem schopen poznat, co je pravda. To je ten stav, do kterého se dostanete. Když se do tohohle stavu dostanete, tak populace není schopná se dorozumět sama mezi sebou. Není schopná se shodnout na tom, jestli je kvalitně vedena a řízená. Není schopná se shodnout, dohodnout, jestli to řízení státu, které probíhá, je efektivní a kvalitní, jestli ta média, která produkují nějaké obsahy, jsou efektivní a kvalitní. A to znamená, že ono vás to vlastně izoluje v jakési občanské bezmoci, v jakési totální odsuzuje vás to do pasivity, protože jestliže nic není pravda a já nejsem schopen jí poznat, pak ani nemá smysl nic dělat, nemá smysl se angažovat, nemá smysl se scházet se sousedy, chodit demonstrovat, číst noviny, nic nemá smysl. A to je přesně ten stát, každá totalita potřebuje pasivního občana. Když není pasivní občan, není totalita. Čili to je předpoklad. Jestliže a právě je to předpoklad, kterým je hluboce zranitelná jenom ta naše západní judeokřesťanská civilizace. Ta ruská je vůči tomu rezilientní, protože Rusové už mnoho staletí vyrůstají s narativem, že všichni všem lžou, i naše dějiny jsou lež, ale
to je tak, tak je to správně, tak to má být, to je součást rituálu. Jo? My si všichni lžeme navzájem a všichni to vědí a nikdo se na to nespoléhá, cajk. Nebo v Číně je lež braná jako jedna z mnoha informačních entit. Jo? To jsou prostě jiný školy, jiný přístupy, kdežto u nás je strašně důležitý, co je pravda. My jsme na tom vybudovali celý instituce, na důvěře, že si říkáme pravdu, na důvěře, že vědecké informace proudějí pravdivě, v pravdivý neskreslený podobě, na důvěře, že vláda poskytuje pravdivé informace, na důvěře, že ve špitále vám nelžou o vaší diagnoze. Prostě pravda je elementární entita kvality a progresu naší civilizace. Je to nějak zabudováno do našeho kódu kulturního. Když se podaří nás v tomhle ohrozit a tenhle ten elementární bod našeho kulturního kódu zničit, tak my se zničíme sami. Už není potřeba žádný aktér zvenčí. Cesta zpátky existuje. První je uvědomit si to. Druhá je začít se vzdělávat v těch metodách. Nejlíp poznáte metody nepřítele tak, že je studujete a učíte se je sami. To znamená, mně se strašně líbí je iniciativa Fakescape v Brně, která učí studenty rozeznat propagandu na síti tím, že ji cvičně sami vytvářejí, nebo že si sami zkusejí vytvořit vlastní hoax, nebo že se podílejí, že zkoušejí rozebírat třeba to, co čtou, a pak vytvořit něco podobného. Prostě když se dostanete do vytváření médií a vytváření obsahu a šíření obsahu sami jako aktivní hráči, tak se tím nejvíc naučíte. A myslím si, že by to měl být prostě vyučovací předmět na školách. Ta naše odolnost musí být vybudovaná přes znalost, přes schopnost rozeznat a naše schopnost se bránit. To je jako když se učíte z pistolí. Prostě nemůžete se pistolí bránit tím, že neumíte střílet. Musíte se to naučit taky. Takže já děkuju, mi píše Vodafone, že mám vyčerpaných 90% dát. A mně píše, že mě dochází baterie, už mi tady bliká takový to. Takže já děkuju Michalovi, který byl zase jako vždycky skvělý a navíc vymyslel tuto řadu streamu. Budeme hrozně rádi, když nám dáte odběr na YouTube, my tohle ten obsah děláme značení a zdarma, tak jsme rádi za každého, kdo se na nás přitom kouká. Já bych ještě rád upozornil na ty další věci, které nás čekají. V pátek to bude virtuální degustace vinařství Krásná hora. Ještě stále si můžete objednat svoji vedínku, do které vstoupí i Jaromír 99, náš zpřízněný výtvarník, který dělá některé etikety. Potom Michal Juch Konečný, jak udělal velký festival systému Navzdory, Jiří Kůz, Česko je nano, Milan Tesař, Srdcoletí s hudbou, onkol Petr Štěpánek z hospicu, který bude povídat o věcech, o kterých se běžně nějak nemluví. Marteta Kouřová, Zámek Radu a další, které nás do budoucna čekají. Já děkuju hlavně koronaviru, že nám umožnil dělat tenhle ten krásný večer, protože bez něho bychom to určitě jako neměli. A ještě jednou strašně moc děkuju za váš čas, bylo to úplně skvělé. A díky moc a se všema se loučím a těším se na viděno v pátek. Zdravím do večerní České republiky, mějte se moc hezky. Už mám to topení, teda jede to? Slyším, že to fučí. My tady máme takový zvláštní, to je takový kotel, který fouká ze spoda, dole topí plyn a ten fouká nahoru takový horký vzduch a já cítím, že už to sem pomalu jde, tak myslím, že ještě tak hodinku a už to bude docela příjemně. Tak to je ta dobrá zpráva na závěr, takové to zvířátko, nebo co oni mají na těch zprávách. Spravili mi topení. Měli by topení. Hezký večer, nashledanou. Hezký večer, nashledanou.